Čau, já jsem Dima. Ahoj, já jsem Fatal. A posloucháte Lip. Čus. Kurva, mám zase matnou lipstiku, takže se omlouvám, to se vám nedala. Nevadí. Stálo za prd. No, dnes tu máme takové téma, které bylo i docela žádané. Yes. Já jsem se upřímně do toho moc spouštět nechtěl. Budu s váma úplně upřímnej. Tohle téma mě už teď nebaví. Ne. Já jsem to říkal včera, jakože normálně bych tohle téma, já jsem ho vždycky tak jako odkládal, jo, že vždycky Fatal byla taková, že no, mohli bychom dát tu módu. A já, a nebo taky můžeme udělat Q&A, nebo třeba live updates, jakože vždycky jsem byl ohledně toho takový, že jsem moc nechtěl, ale vlastně včera jsem byl takový, já nám fakt věřím, že my každý téma fakt dokážeme udělat prostě zábavný a zajímavý. Takže tak. Je to asi poprvé podle mě, kdy děláme téma, který někomu z nás není úplně komfortní, nebo není komfortní, je takový asi silný slovo, ale není mu to úplně po chuti. Tak. A má pocit, že nemá k tomu moc co přidat, ale má. A já si myslím, že má a myslím si, že to bude super epizoda a je to pro nás podle mě i trošičku takový výstup z komfortní zóny, aby jsme si jako dokázali, že i témata, které nám nejsou tolikrát blízký, můžeme okořenit svým humorem a šťavnatým komentářem. Přesně tak. Jako jo, já se na to těším ve finále, není to, že bych jako, že bych tady prostě teď hodinu seděl prostě, což mimochodem tahle epizoda bude malinko kratší, protože tahle diva is busy as fuck a já jsem tady teď doslova hodinu, montoval tady ty ramena, mimochodem čumte. Ahoj! Je to super, jako vypadá to podle mě mnohem víc profesionálně, jsou pevnější, o tom mě vlastně jako šlo možná i nejvíc, že mi se to blbě jakoby montovalo vždycky na ten stoleček a tak podobně. Takže já si myslím, že to je super update, ale nebudeme se bavit samozřejmě o mikrofonech. 12 minut, aby to nikoho nepohoršilo. Exactly. Jakože tady s tím jděte do řiti, zlatíčka. Jakože kámo, když se prostě něco děje a je kvůli tomu nějaký fuck up, tak my vám to prostě jenom chceme vysvětlit. My si to řekneme tak, jak to je. A mě ten komentář prostě nasral, takže... Jo, stejně, taky jsem byl takový, no whatever. Jo, jako je to tak, jak to je, samozřejmě chápu, že chcete slyšet víc a nejvíc o tom tématu, ale když ta epizoda má 2 hodiny, myslím si, že 12 minut je snesitelných, když taky se vás to nebaví, tak se na to nemusíte dívat. Simple as that. Jo, jakože nikoho nenutíme prostě. A myslím si, že je to naprosto v pořádku, jestli to někoho nebaví, tak prostě to není pro něj. A může si počkat na nějakou epizodu, která mu bude bližší, třeba jako je móda. Exactly. Mimochodem, ještě teda, abychom prostě, my na začátku každé epizody prostě, pokud se něco děje, tak vám to tady prostě povíme, jak jste řekla. A já jsem zjistil, že se děje jedna věc z Hero, když jsem včera streamoval, to tam ještě asi nebyla na tom streamu. Někomu z vás Hero účtuje 6 euro, by the way. Jak to? Nevím, ale normálně lidi jako na streamu mi někdo napsal, že hej, proč je Hero zdražený? A já, jo, tak to fakt není, jakože opravdu to držíme na 4 eurech prostě od začátku a neplánujeme to rozhodně zdražovat. A nějaký, jako víc lidí tam napsal, že no mě to taky účtuje jako 100, jakože 6 euro prostě. A že třeba v aplikaci měli 6 euro a na webu 4. A nezměnil se kurz nebo něco? No, to nebylo jakože v bance, ale že vyloženě to Hero jim, jako na té stránce se jim prej ukazovalo 6 euro. Takže to jenom tady chci dát out there, že rozhodně jsme nezdražovali, nebudeme zdražovat a jakoby, když tak to jakoby vyřešte, napište normálně na Hero nebo něco. Jakože prostě máme to za 4 eura, proč by vám měli účtovat 6, když už z těch 4 si oni berou jakoby svoje. Takže jenom, abychom vám dali vědět, pokud vám Hero účtuje 6 euro, tak to není správně a určitě se ozvěte. Ne, my za to reálně nemůžeme, ale Hero by to s váma mělo úplně v klidu vyřešit. Takže to jsem jenom chtěl tady dát takovej disclaimer. To jsem vůbec nevěděla, nebyla jsem na tom streamu, byla jsem na cestě z Berlína, takže já jsem měla trošičku jiné jako starosti. Tak, ta jela domů, hele. Já obecně mám teďka trošku jiné starosti, než jakoby řešit nějaký komentář a tak a podobně, ale right now I'm here for you. Come through. Exactly. Skinny bitch come through. Takže dnešní téma bude móda, celkově jako tady nakousneme trošičku módní svět, co máme třeba rádi za značky, co třeba nám přijde zase na druhou stranu úplně jakoby výkřik do tmy, že nám to prostě nepřijde vůbec jako validní to wear, nebo jak to říct. Ale myslím si, že móda nejsou jenom kousy oblečení a myslím si, že to je celkově nějaký mindset čehokoliv, nebo prostě lidi mají rádi hezké věci, aspoň já. A myslím si, že je to prostě naprosto v pořádku mít prostě rád třeba i nějaký věci, které prostě ostatní lidi nemají a myslím to tak i, že jak jsem nakousla,
tak to nejsou jenom kusy oblečení, ale může to být třeba i make-up, může to být spojení make-upu s oblečením, anebo třeba i napadly mě zrovna auta, protože vím, že Dima má ráda auta, jo. Ale chtěla jsem říct, že se tady nebudeme bavit o módě jako takové, ale o módě jako takové, hele. Jo, bude to trošičku jakoby širší pojem, tím je myšleno prostě, jak to třeba vypadalo dřív, jak to vypadá teď, co si třeba myslíme, že bylo hezčí předtím, co si myslíme, že se bude nosit, to my teda fakt vůbec nevíme, bych vám ráda podotkla, jo, protože nejsem vědma, kurva. A vůbec nás to hlavně nezajímá. Tak. To bych ráda teda jako klarifikovala i u sebe, že já mám ráda módu, abych vypadala hezky, abych se cítila sebevědomě, ale absolutně to nehrotím kvůli tomu, abych byla trendy. Samozřejmě něco ano, když se mi něco líbí a zrovna vidím, že OK, nosej se baggy jeans, nenosej se skinny jeans, Baggy. tak prostě nosím víc baggy jeans, protože jakoby chci fitnout prostě tu dobu, No, ale nepotřebuji jakoby rozhodně nikomu lézt jako do prdele s tím, že jako oh my god, ona nosí taky baggy jeans, ona je strašně trendy. O to mi teda jakoby nejde, ale jde mi o to, abych prostě šla s dobou. Jdu s dobou. A to si myslím, že je úplně normální. Přesně jako když se podíváte na nějaký dobový módní vkusný věci, tak prostě vidíte, že v 90. se oblíkali jinak, v 80. se oblíkali úplně jinak a to nekomentuju 60. léta. Takže jde mi prostě jenom o tady to, abyste věděli, že nejsme fashionistas, nejsme módní poradci a vůbec už nejsme módní blogeři, influencerky a takovýhle podobné věci, ale jsme lidi a máme názor, takže ho řekneme a prostě jestli někoho tady tím zase budeme pohoršovat nebo urážet, tak to rozhodně není jakoby myšleno na někoho konkrétního, Tak. jenom prostě jestli se mi nelíbí, že někdo nosí lacláče, tak to prostě řeknu. Exactly. Ne, teď si narazila dobře, jakoby, jak jsi přesně dávala tu klarifikaci, že nejsme jakoby fashionistas a takhle. To je ten důvod, proč já jsem se jakoby bál tohohle tématu a Fatal mě hrozně klokla. Byla taková, že já vím přesně, čeho se bojíš, viď? Ty se bojíš jakoby těch reakcí. Říkám, jo, protože mi přijde, že vole cokoliv já tady řeknu, tak dostanu kotelek zmrt, takže prostě tady toho tématu jsem se tak trošku bál, protože já obecně, jakoby, já jsem dřív jako z módy jsem měl jako strach, nebo já nevím, jak bych to jako měl říct, ale že prostě, já jsem se přestěhoval do té Prahy a když mi bylo prostě 19 a myslel jsem si, jak úplně tady všichni budou úplně super a prostě všichni hrozně friendly, přijdu do Friends a dostanu dirty looks od 10 gayů prostě, víš, ze zhora, prostě co to máš na sobě, tohle, jakoby, to je to, co já na tom nenávidím a myslím si, že móda by měla být kurva safe space, ale bohužel nějaký lidi z toho dělají hrozně unsafe space a hrozně jakoby, já nenávidím stresovat se kvůli tomu, co mám na sobě. Jo, jako záleží mi na tom, neříkám, že ne, miluju, že teď mám právě teplákovku, ale přesně já jsem byl takový, já se vůbec nebudu snažit dneska, protože kdybych se snažil a dostal bych čout, tak by mě to mrzelo. Takže jsem se radši nesnažil a fakt mám radši teplákovku, abych prostě byl hrozně jako jsem Švýcarsko teďkonc. Šedá zóna. Vyloženě, jo. Ale, a jak vidíte, i prostě Mika se dá udělat hezká, by the way. I love this. Ještě jak to modrý, ne, I'm living right now, ještě to modrý pozadí, ty jsi modrá, miluju. Já bych vám ráda hlavně ukázala, ale ono to vůbec nebude vidět. Když to jakoby nasvítíte, tak ono to hází jakoby, no není to vidět, ale hází to prostě ty prasátka, protože to je... Mně to teď hodilo malinko do očí. Pardon. Ne, v pohodě. Je to preciosa. Press. Cardi don't need no stress. Jsou to prostě nějaký kamínky přímo jako skleněný, není to jakoby Shein kamínek a dělal to když tak Jan Smejkal a bylo to prostě custom a je to jenom jedna, která existuje. Že to je jakoby one of the kind. Takže tady tím jsem právě chtěla jako, jak by řekli modní fashionistas, vynést mikinu od Jana Smejkal Collection. No jo. No, takže prostě tohle to dělal Honzík Smejkal. Občas to právě dává na Instagram, jestli chcete, sledujte ho, je super. Dělal mi i věci na Queendom, a.k.a. Jenny Jill, kdo neví, tak prostě dělá i drag a tak podobně, tak jsem ho tady chtěla jenom zmínit, protože kdybyste měl říct nějaký český prostě jsem chtěla říct, kdybyste chtěli vědět nějakého českého designera, kterýho já mám ráda, tak mám prostě ráda Jana Smejkala, který prostě v roce 2023 vyhrál i myslím na Fashion Weeku nějaký ocenění za nějaký modní počin. Má nějaký prostě businesses. Prostě jsem byla u něj doma, má to tam pověšený, tak jsem taková, že Jo. takže dobrý. No je sickening, jako extrémně se mi líbí jeho tvorba, už bych si taky kurva mohl od něj něco objednat. Já jsem chtěl na jeden projekt, který nevyšel. A to právě přesně bych rád řekl, že já normálně jakoby se nějak jakoby extrémně nesnažím nebo takhle, ale když je něco, na čem mi fakt záleží, tak jsem si všiml poslední dobou na sobě, že jsem ochotný fakt jako věnovat čas jakoby na plánování třeba jakoby outfitu, že teď jak jsem byl třeba v Londýně s Nixem, tak to vím, že jsem, jako to poprvé jsem snad zažil, že na každý den jsem měl zvlášť outfit.
A že prostě já jsem přijel na ten hotel, vybalil jsem si a věděl jsem, co kdy si vemu na sebe, měl jsem to naplánovaný a měl jsem z toho hroznou radost. Že jsem to dal jakoby stranou, ale řešil jsem to třeba týden a budu mít, že jsem měl na Barrandov si půjčit prostě kostým. Že to bylo poprvé, co jsem to takhle řešil a byl to skvělý pocit a hlavně po hodně dlouhé době, nebo snad poprvé jsem asi dostal takovouhle chválu jako na to, jak vypadám. A byl to skvělý pocit, protože ty lidi to ode mě asi jakoby prostě nečekají, což chápu, jako I really am not that. Já se snažím jakoby přesně vypadat hezky a takhle a prostě teď bych rád taky podotknul to, že ono jakoby podporovat tady ty návrháře a takhle taky něco stojí a my jsme konečně v situaci, kdy můžeme podpořit nějaký tady ty návrháře a můžeme si koupit custom věci, což je prostě super, takže toho chci využít, protože prostě když člověk počítá peníze, tak bohužel pak někdy spadne do fast fashion a prostě nakupuje na Temu a AliExpressu a takhle a to prostě víme, že je špatně. Já neříkám, že jsem to nikdy neudělal, zase dáme si tady čistýho vína, nebo jak se to říká. Ale rozhodně to není tak, že bych tam objednával jako fakt jako oblečení. Já jsem tam třeba občas objednal něco na drag, nebo takhle. Paruky jsem objednával většinou na AliExpressu. Jo, tak to si myslím, že jako většina z nás. No, upřímně, protože zkus si koupit v Česku fakt sickening paruku. Jsou reselovaný, když tak z AliExpressu, by the way, takže jakoby... Tohle je úplně jakoby vlastně skvělý, čím to můžeme klidně otevřít, jestli jako se toho nebojíme, já se toho prostě nebojím, protože já jsem součástí fast fashion jako hovno a je to přesně jak Dima řekl, jako já se za to za prvé nestydím, protože je to prostě tak, jak to kurva je. Ano, máme sice peníze na to si koupit teďka nějaké designer věci, určitě, ale to neznamená, že já teďka začnu nakupovat jenom v Dieselu a u Jana Smejkala, protože jakoby to bych dala celý svoje jako výplaty jenom do hadru, to fakt jako nemám absolutně vůbec plánu. Do čeho já třeba ráda investuju, tak jsou jakoby nějaký jako brýle, kabelku mám, že jo, drahou, nebo něco takového, když je možnost a je prostě situace si naplnit tady ten sen, tak jsem si ho ráda naplnila a jsem ráda, že jsem byla v té situaci, ale to neznamená, že teďka budu nosit jenom značkové věci. No jasně. To prostě takhle jako nefunguje. Jestli u někoho ano, tak je to Kim Kardashian, ale jakoby ne já a ani ty ne a prostě nosíme fast fashion. Jo, já nosím i Shein. Já vám normálně říkám, já za to nejsem jakoby nějaká, jakože, já o tom obecně nemluvím, ale mám věci ze Sheinu. Mám, protože jsou prostě levný a jsou hlavně velký, to bych ráda jakoby chtěla zmínit, že mě jde taky hlavně o to, že prostě tam jsou velké velikosti. Vždycky se ale snažím to nejdřív najít prostě někde jinde. Tak. Jo, samozřejmě. Já mám třeba ráda strašně ASOS. ASOS je za mě úplně jakoby super, ale je to furt 100 000krát vám říkám, je to určitě taky Čína. Určitě to je Čína. H&M je taky Čína. Jo. Zara je taky Čína a je to úplně stejný jako prostě H&M, jako prostě ASOS, jako tohle, nic není v tom rozdíl. Jenom jakoby... prostě o Sheinu víte, jakoby, že je to prostě špatně, je to trošku horší, protože ty podmínky pro ty lidi jsou insane, ale je to furt to samý. Jako takhle, třeba H&M a tak, jako ano, je to fast fashion, ale tím hrajeme jakoby Shein a Temu a takhle, tak to je super fast fashion. Že jo, tam, hyper, no. Tam jde o to, že oni prostě, já nevím kolik, já jsem viděl někdy nějaký čísla, oni kolik jsou schopní vyplivnout designu, jakoby třeba za den. A jakoby kolik mají reálně v nabídce prostě různých střihů a to je jako neskutečný a je to právě jako hrozný. A co je na tom, tak když dáme stranou ten fakt, že tam prostě... údajně pracují děti a takhle, tak a je to prostě, ty lidi tam mají špatné pracovní podmínky a jsou špatně placený, tak obecně to je materiál prostě na kurvu. A sama víš, co se ti teď stalo s tím topem, jak jsi ho objednala dvakrát, tak si jeden dala mě, tak je takový bedazzled, mně se taky mrtě líbí, prostě taky ho nosím docela dost, ale prostě začal se opět odloupávat, že jo, ty kamínky z toho padají a takhle. A je to prostě levný a tady jde o to, že jo, vy jakoby si koupíte levný kousek, ale budete to nakupovat mnohem častěji, protože ty věci se vám mnohem rychleji zničí a takhle. A já mám hrozně rád ten pocit, když si koupím něco jakoby dražšího, ale fakt to jako nosím a vydrží to hrozně dlouho a ten pocit na to mám rád. A upřímně, já si myslím, že přesně, jestli tohle poslouchá někdo, kdo přesně opravdu nemá finanční možnosti na to nakupovat nějaký dražší, víc sustainable věci, sekáče. Lidi dodnes mi přijde, že mají sekáče zaškatulkovaný jako že to je prostě jakoby hnus, nebo že jako je to po někom. Jako dost lidí to tak furt jako bere upřímně, jako dřív to tak bylo. Já to v té bublině asi nemám vůbec. Tak já jako taky ne, tak jako máme kolem sebe vzdělaný lidi, hele. Ale dost lidí furt to, jako dřív vím, že to bylo jako, že ty vole, má věci ze sekáče, prostě, že to bylo jako, že tebou opovrhujou. Tak v dětství určitě. No, to že jo. právě, že já byl sekáč dítě house down, protože
jsme byli prostě chudí a přesně jsme za to smáli. No ale dneska, tak jakoby, když něco hezkého ulovíš v sekáči, tak je to právě sickening, že jo? A lidi to naopak chválí. Je to sustainable, dáváš těm věcem druhou šanci a myslím si, že to je super příležitost přesně pro lidi, kteří nemají peníze, ale nechtějí podporovat fast fashion. Tak ty vole, v sekáčích najdete tolik věcí, že to byste se divili. To je určitě jako super úvaha. Tohle by bylo jakoby úplně ideální vzhledem k udržitelnosti. To mě teďka přesně, když se třeba řekne tady ta jako udržitelnost a nějaká jako respekt k naší planetě, tak mě hnedka napadne třeba Linda. Mm-hmm. Že ta přesně jakoby nakupuje vlastně jakoby hodně v sekáčích a ty outfity, co dělá, jsou neskutečný. No, právě. Takže dá se to. Ale musím opravdu říct jednu věc. Já jsem dřív chodila do sekáče s Víťou. To je můj kamarád prostě z Pardubic. My jsme měli jeden konkrétní sekáč naproti Afině, by the way, kdo jste z Pardubic. Tak prostě tam byl krásný, nebo on tam je furt. A vždycky jsme tam chodili po škole, třeba na 2 hodiny a prostě opravdu jsme tam jako lovili. Ale Vítě vždycky našel mnohem lepší kousky, i pro mě, i pro sebe a jsou prostě specifický lidi, kteří na to mají prostě čuch a jako mají na to nějaký, nevím, 6. smysl, kdy jako opravdu najdou ty jako úžasný kousky i v tom nejhnusnějším odporným shopu ever a já jsem prostě to štěstí fakt nikdy neměla. Já jsem vždycky našla jakoby malý tričko, který mi prostě, vole, bylo úplně nechutně a bylo na něm skvrna. Takže já jsem úplně aby proto jakoby neprohlubovala nějak tady tu knowledge ohledně těch sekáčů a upřímně, jestli máte nějaký tip, tak nám ho dejte dolů vědět, já se ráda přiučím a klidně se ráda zajdu do nějakého dobrého pražského sekáče, protože já znám prostě jenom Textile House a tam jsou prostě furt věci jenom pro staré maminy a absolutně mě tam nebaví vůbec nakupovat, nebo nějaký dobrý vintage shop. Já bych si klidně koupila i drahou kabelku z vintage store, protože já mám právě ráda, i když ta kabelka už je opotřebovaná. Mně se jakoby líbí jakoby i ten už jakoby zašlej dirty messy jako vzhled, takže teď se to celkově podle mě jako docela i víc jako rozhýbalo za poslední léta skrze třeba tu Balenciagu a tak podobně. Mně se to jakoby líbí, ale ne za 40 000. Tak. Takže určitě. To už je jako wild, jakože to už je prostě insane. To zase, když jako říkáme, že pokud na to máte jakoby finanční prostředky a můžete být sustainable, tak jakoby nechoďte úplně do Balenciagy zase, to je zase jakoby magořinec. Jako já si myslím, že úplně nejlepší, jako pokud chcete fakt aura body a prostě jít vole do nebe a prostě to a máte ty peníze na to, tak podporujte prostě návrháře. Jakoby nějaký vaše místní, přesně. Někdo, kdo vám něco ušije, nebo takhle, to je něco, k čemu potom za první nebude to stát jakoby 10 000, jako třeba by stála ta Balenciaga, nebo já nevím, když jste šli do Vuittona, nebo něco takového. Hlavně to je, fakt mi přijde až už jako přepal, že to je prostě jako už něco jiného. Ale hlavně vy pak z toho budete mít i radost a přesně ty, jak jsi řekla, že to je jako jediná mikina takováhle, že je prostě custom, tak to je prostě super. Jakože budu mít, že máš jako fakt svojí mikinu. A takhle. A co se těch sekáčů týče, nebo třeba outlety jsou super. Jakoby většinou takhle, na tohle je třeba super Amerika, jako tam já jsem si vždycky pokoupil jak svině, protože takový ty značky, které třeba u nás jsou jakoby dražší, nebo třeba Calvin Klein řeknu. Lidi furt tady to berou jako, že to je trošku dražší, nebo že to je jako nějaký to, není to jako high-end, víš co, ale vůbec. Ale třeba v Americe tak to většinou skončí v těch outletech a je to fakt úplně, že za pár dolarů ty věci tam. Veškerý Calvin Klein trenky mám prostě z outletu z Oregonu, kde ještě ani není vole sales tax a prostě úplně super. A tam většinou nějaký takový ty starší kolekce, tak oni dávají prostě do slevy, nebo třeba Ross, jejich vyloženě, tam to miluju. Tam teda chodí nakupovat samý feťáci, ta security tam je insane, vždycky když vcházíš a odcházíš, tak se ti koukají do tašek, jakože je to fakt crazy, nebo aspoň v Seattlu v Rossu. Ale jejich jako slogan je dress for less. A úplně to miluju, ale jako tam najdeš jako věci, jakože neskutečný, jako značkový vyloženě, ale za pár vole šlupek. Úplně to miluju. Fakt rád tam nakupuju, mám tam teď strašně moc věcí. Takže outlety, když tak taky, ale žádný tady neznám nějaký, no. Ale určitě jsou. My máme tady jenom Štěrbohole, no. To je jakoby takový velký outlet, ale tady jde prostě o to, že my moc nemáme jakoby ty zajímavé značky, které by mě prostě zajímaly. Já prostě do Calvina Kleina jakoby jdu pro ty trenky, ale tím to jako vlastně pro mě hasne, jakoby bundu si tam určitě nekoupím a většinou prostě tohle je třeba jakoby sekce o oblečení, kterou teďka načnu, teďka nemyslím jenom toho Calvina, ale to je zrovna sekce, kde já ani nakupovat nechci. Ale je to taková ta je to jakoby diesel, ale diesel je sickening. Ale jakoby myslím cenová relace teďka, nemyslím stylově. Tak je to třeba Gant, Tommy Hilfiger a tady ty jako Versace jeans. Jo, je to jakoby, já tomu říkám golfový kluci, type of fashion. Jakože takový ty jako, jsem jakoby povoláním syn a nosím Gant.
ale jsem strašně stylovej a nosím Tommy Hilfiger jakoby čepice a botasky a všechno je super. Takže jako třeba jako old money styl se ti jako nelíbí? Nebo... Mně se líbí old money styl, ale musí to být, to je už pro mě quite rich fashion třeba. Jo. To je třeba jako, nevím, kdo se tak oblíká zrovna u nás moc nikdo, ale je to prostě hezký, jako old money je cute, ale musíš upřímně k tomu být i typologický člověk, jakože jako představ si mě, že nosím old money fashion. To je jakoby blbost. Jako dokázal bych si to představit, ale... Já moc teda ne. Jenom čekuju zvuk. Jasný, Dobrý. super. Takže třeba tady ty jakoby značky, tak ty mě opravdu nikdy nebrali, jo. Třeba Massimo Dutti a takovýhle věci, to mě jakoby vůbec jako nějak netankuje, no. Chápu naprosto, ale zrovna Massimo Dutti, tak mě mega překvapili, jsem tam byl v Bangkoku a oni mi dali tu tote bag, že jo. Já jsem si tam nakoupil, já ani nevím co, možná třeba 2 topy, jakože jenom prostě něco. A oni mi prostě dali tote bag k nákupu a nechali mi si tam, že si tam můžu nechat vyšít moje jméno. Mm-hmm. Takže já mám prostě tote bag, že Massimo Dutti Bangkok, Dima. A je to prostě sickening. A to je třeba hrozně dobrý marketing, protože normálně bych na Massimo Dutti bych o ně ani nezakopl. Reálně. Jakože absolutně to není něco, kde bych prostě nakupoval. Ale díky tomuhle je mám strašně pozitivně jakoby zapamatovaný a prostě vždycky, když je vidím, tak si vzpomenu, že mi prostě dali úplně sickening tote bag a miluje. Takže jenom to je taková asociace, teď jsem jenom chtěl do toho dát trošku marketingu, hele, protože to studuju, hele. Tak hlavně to s tím je brutálně spojené, jakože určitě každý to prostě jakoby jede jinak, takže o tom se taky k němu můžeme jakoby pobavit, víš co. Ale jenom jsem prostě chtěla říct, že zrovna tady ty značky mi třeba jakoby nejsou blízký, ale jako já ani nevím, kdybych měla, když se mě někdo někdy zeptá, jakoby, kterou značku mám ráda, tak já prostě nevím, co mám odpovědět. Diesel. Za mě fakt Diesel, ty vole. Jako takhle, Diesel mám teďka ráda díky tobě, prostě úplně upřímně, tam jsem influencnutá tady tou paní prostě a občas jsem tam miluju, ale to je prostě za mě strašně, ani nevíš, jaká je to jakoby podsta, jakoby, že tebe influencnu něčím, co se jako týče fashion, chápeš? Mm-hmm. Jsem byl takový, ty začala mi teda ten Diesel a Já jsem to viděla i ještě u některých lidí jakoby už dřív hlavně. Mně přijde, že Diesel se už teďka obecně nosí už třeba jako tak 3 roky dobrý, že už to jako docela jakoby v podvědomí mám, ale byla jsem ještě chudá, nebo jakoby neměla jsem v plánu si kupovat kabelku za 9000. And I did. Byli jsme v Amsterdamu, takže tam jsem si koupila kabelku, tričko a jakoby vlastně jsi taky nakoupila, že to si koupila hlavně bundu zlato, která je sickening. Miluji strašně moc. Takže třeba Diesel bych řekla asi, že patří určitě mezi ty moje oblíbenější, ale jako nemám furt asi dostatek věcí, abych řekla, že to je moje oblíbená značka. Asi nemám oblíbenou značku, upřímně. Jakože fakt ne. Kdyby šlo o ten high-end, jakože high-end, tak bych řekla Yves Saint Laurent, protože ten hele, a to je přesně, jak říkal Dima, ta marketingová jakoby část a celkově, když se k tobě chovají hezky lidi, tak se to prostě dobře zapamatuje, že to je prostě pozitivní brand. A já vím, že Yves Saint Laurent Beauty je trochu něco jako jiného než Saint Laurent, to je jakoby, já to říkám, celkově v tomhle videu my nejsme fashion lidi, jestli budeme některé značky číst špatně, suck my own clit. A chtěla jsem teda říct, že to jsou trošku 2 oddílné značky, ale já to furt beru jako jednu takovou společnou jakoby rodinku, tak prostě k tomu mám hrozně pozitivní přístup, protože to byla třeba první značka, která se mnou navázala spolupráci make-upovou, což jako what do you mean, že se mi stalo. A právě jsem si koupila tu drahou kabelku, kterou jste mohli vidět u mě jakoby na YouTube v milánském vlogu, tak prostě tu miluju a prostě je to hrozně jako odraz mě, kdyby věc. A k tomu mám prostě pozitivní jakoby přístup, ale to neznamená, že si od nich teďka jdu koupit kabát. Víš, že jako miluju tu značku, prostě je moje oblíbená, že jako když vidím ty oblečky, nebo když vidím, že to někdo nosí jako už jako vysokou krejčovinu, prostě haute couture, tak to je prostě super. Ale co ti zase je, vole? Já jsem si vzpomněl, it's couture, honey, look at the tag, it's couture. Well, it is. No právě. Jo, to bych řekl, že je tvoje oblíbená značka, tak to neznamená, že od nich musíš kupovat všechno. Exactly. Ale třeba já s Dieselem fakt, ne, jako já jsem děvka pro ně. Ne, já ti říkám, tak když jsme byli v Paříži, my jsme to ani neplánovali, já jsem vyšel a po 10 minutách jsem odešel o 1000 euro chudší. Jakoby, I love them, ale so much to the point, že, a to je fakt jenom čistě ten styl. Mně se hrozně líbí ten styl. To ani není, jako tam já nemám žádný jiný asociace, tam opravdu se mi ten vizuál strašně líbí. To byla nějaká první moje dražší kabelka, řekněme, tak já to nechci jako, jasně je dražší, ale pak jsou tady kabelky prostě za, vole, 80, prostě... víš co. Takže to jako je už zase jiný level, ta Diesel stála nějakých 10 prostě, ale je to kurva drahá kabelka, jakoby je to 10 fucking tisíc, vole, a je skvělá, ty vole, ty víš, že já ji
usuju and abusuju, jakože já ji nosím furt, vyjde se mi do ní všechno, vytáhnu z toho, kámo, křovinořez reálně. Jo, ne, to nechápu, no. Všechno se mi tam vejde. Má to ještě takové věci na dokumenty, takže tam mám přesně něco na odběry, tohle. Mám tam cíga, vyjde se mi tam peněženka, klíče, mobil, sluchátka, dvoje ajkosy prostě, 2 terea, žvíkačky, doklady, nějaký ještě do toho, kámo, všechno tam narvu. Make-up tam můžu tam mít pudr do toho, mám tam štětec. Ne, love her so much. Je teda pravda, že jak já jsem si kupovala taky tu kabelku od Dieselu, takovou tu skládací teďka, tu džínovou, tak to musím říct, že jako víš, co je crazy? Já tam narvu ty maxi. No, to jsi říkala, to je wild, protože ona vypadá hrozně petit, když ji jakoby... Jo, ona je prostě taková jako, nevím, jak bych to ukázal, ona je takhle obdélníková, ale ví, jakoby, když ji zavírá, tak ví ji složíte a má takové jako, takovejhle jako sáčkovej tvar. Pouch! Vole, sending me. Tak ta je hrozně jako krásná, má tam ještě přesně tebe Diesel prostě, já to teda furt vždycky si vemu do ruky v obráceně, ale dobrý. A to se mi fakt děje pořád. Jako ale taky občas mi to dojde, jakoby prostě, jako neřeším to, ale chápu tě hrozně. No, takže to je úplně taky skvělá a říkám, ta vypadá, že je fakt mrňavá a koupila jsem ji snad ve slevě ještě za nějakých 8. Dokonce v Praze, takže to jsem měla taky hroznou radost, ale byla jsem si jí strašně teda nejistá. Ale ta taška si mě právě získala tím, že za to. Ve chvíli, kdy jsem tam dala AirPody Maxi a zavřela jí, tak jsem byla docela v šoku. Jako. To je šílený, no. Ona ještě to roztáhla, to se to ta kabelka trošku, takže jsem tam potom dala ještě víc věcí a já odpičo. Tak to mě potěšilo moc, protože to je jedna věc na těch sluchátkách, co nesnáším, vždycky je musím mít zvlášť. Vždycky nikdy nedám do tašky, protože prostě nemám tak velkou kabelku, anebo ta kabelka má prostě na píču tvar, no. Jo, tak já si vždycky, když jakoby mám ty maxi, což teď poslední dobou je tolik nenosím, že nosím spíš ty malý, ale tak si jakoby zaháknu za tu kabelku. Taky no. Ale to je takový nebezpečný trošku, jakože že ti můžou spadnout někde nebo takhle. Nebo takže sneč, ne? Přesně, takže to spíš tak jako občas dělám, nebo třeba když jsem někde vevnitř v budově, tak si jako to, ale ne, no, nebo je máš prostě kolem krku. Mně se pak právě líbí, když třeba jakoby lidi si trošičku i jako customizujou vlastně ty věci. Třeba jakoby Dima si koupil právě tady tu kabelku, ale fakt mu vole jakoby to poutko, na kterým to jakoby nosíte. A já jsem zjistil, že ono k tomu není prostě, že to je fakt crossbody. To nevadí, ale teďka jakoby jsem chtěla spíš říct to, že si spraví customla tím, že jsi tam dala ten řetěz, by the way byl to Marc Jacobs. Včera jak jste se bavili na streamu, tak si říkala Michael Kors a máš, myslím, že to je Marc Jacobs ten řetěz. Jo, asi jo. Což je lepší právě, takže jsem byla právě taková, je to Marc Jacobs, by the way. Jo, nějaký pan na prostě jsem takový dobrý. Jasný. Já jsem prostě si chtěl koupit nějaký chain, který nebude prostě, protože na českých stránkách jsem nenašel žádný pořádný chain, který by se mi k tomu líbil. Já jsem chtěl fakt jako chunky řetěz prostě, který pověsím takhle na tu kabelku a bude to jako kabelka, protože to bylo prostě crossbody a to já nechci takhle furt nosit, chci to fakt mít jako bag. Tak jsem si jako hledal, na českém netu vole jsem nic nenašel, pak mi vyskočilo Temu, ale tam by teda byla obrovská nabídka chainů, ale prostě nebudu si kupovat chain za $10, který si mi hned to. Teď jsem si koupil teda Marc Jacobs. Stal asi přes 2, byl jsem takový zařetěz za pse, ale je tak durable, prostě nerezne, víš co, já nevím, jak dlouho jí mám, kde jsem si ji koupil, v té Paříži. No, Paříž byl květen. Jo. Takže jí máš půl roku, no. No, půl roku a kámo, love her so much. No jako... to je ještě brzo, to je ještě maličko. Tak za rok si řekneme, jestli jakoby furt vypadá stejně, protože je džínová. Ona by se mohla otrhat trochu, ale právě to bude hezký. No ona už, já jsem jí právě koupil jako fakt up, že jo. Že právě ona tam schválně měla nějaký trošku princ a že byla taková, vypadala jako odřeně. A oni mi právě jakoby, že já jsem říkal, že bych chtěl tuhle, oni mi jako podali, říkám, a já jsem viděl, že to je jako rozbitý, ne, nebo prostě to, a říkám, mohl bych vás poprosit jakoby novou ze zádu. A oni jako úplně tak jako divně podívali a byl takový, jo, sure. Tak mi donesli novou, vypadala úplně identicky, říkám, jo, aha, ono je to schválně a oni, exactly, that's the style. Takže přesně, takže ono jakoby, jestliže bude vypadat fucked up a used, tak that's the point, ona je taková grunge, ještě jak má ten chain k tomu, dal jsem se na to ten charm, kde je ten 8-ball a cíga a hvězdička, takže je taková hrozně jako Brad, já nevím, jak to popsat. Jo, je to jakoby Brad's doll bag, jakoby. Jo. A to je právě to, o čem jsem jakoby chtěla teďka navázat, že právě jako je hrozně krásný, když si ty věci trošičku upravíte jakoby ke svýmu, jakoby ke svý osobnosti. Že jako přesně takhle... Já zavřu jenom ty dveře. Jo, já se omlouvám. Ne, to já se omlouvám, já jsem je měl zavřít a nezavřel, hele.
No prostě jsem chtěla říct, že je hrozně krásný, že přesně když si tam dáváte ty charms a chains, kromě Labubu, to tam prosím vás nedávejte, to mi přijde fakt jako insane hnus. Což je přesně jenom můj názor, že jakoby to je zrovna trend, kterýmu já nepodlehnu a nechápu, že vy jste to udělali, protože kamo, to je tak ošklivý, to je tak hnusný, to není vkusný a pro někoho to vkusný je, což právě je to krásný, že bychom se neměli soudit za to, kdo co jakoby nosí, ale stejně soudíme jakoby upřímně. Jo, soudíme všichni. Jo, je to prostě, jako to, protože to Labubu už je tak hrozně intenzivně ošklivý pro mě, že už jsem fakt taková, že ty vole ošklivý. Jo. Teď to musíte vidět, jak to vypadá do prdele a ještě na té krásné, drahé kabelce. To je fakt wild, jakože když jsme třeba byli na tom eventu s Applem v Polsku, tak tam byli, že jo, mezinárodní prostě všichni a skoro všichni, všechny ty borky tam měli fakt ty Labubus prostě na těch kabelkách, byl jsem takovej, ale to mi neříkejte, ne, to už fakt jako je trend, že prostě já vám nevěřím, že se vám to actually líbí. No právě. Že fakt jenom chcete být trendy a to mně přijde, to nenávidím tady to, no. Právě, mě jakoby vadí tady jakoby, mě prostě vadí, když je to trošku pozerský, ale já určitě jsem taky někdy pozerská, takže nemůžu zase hodnotit jakoby tady to jako negativně, nebo takhle, prostě myslím si, že občas jsme každý trochu pozer, aniž bychom o tom věděli, je to jakoby smysluplný, ale když jako se ti nelíbí Labubu a nosíš Labubu a děláš prostě unboxingy Labubu, tak mi to přijde šílený. Tak. Když to víš. Když jakoby všem tvrdíš, že jako ne, ale ono to je jako hezký. A já, jako hezký. Ta věta je na kurvu. Buď je to úplně amazing a seš úplně z toho mokrá, anebo je to prostě hnusný. To je jedno. To je jedno. No, prostě nenoste Labubu. Fakt jako kamo... Je to naštvaný skřet, kurvo. Na Hermé kabelce, jako jo, to je wild, jakože já třeba sleduju TikTok Love Luxury, což miluju, jakoby díky nim vím všechno o Hermes prostě kabelkách a to v životě jako fakt si ji neplánuju koupit, no nikdy, neříkej nikdy, ale spíš nikdy a prostě úplně sleduju vždycky nějaký Birkin si koupí a prostě no, tady to stojí prostě jenom 50 000 liber a za pse bábo, to je hrozně moc třeba, to je můj základ na byt, který musím nějakým způsobem kurvu našetřit. Mm-hmm. Ale dobrý, a teď přesně byly takový, že well, so we have matching Labubus to the Birkin, if you want. A já to prdel, ne, jako budu mít, že Love Luxury máte jakoby matching Labubus a teď to nabídneš nějaký třeba 50letý paní, která si fakt jde koupit prostě Birkin. She doesn't give a fuck about a Labubu. Nedávám, fakt těžce nedávám. To je obecně se všem, jako co se týče trendu, a to nemusí být jenom móda, nechci odbočovat, ale jakoby trendy obecně, já jsem to prostě nedávno říkal, já jsem takovej, prostě noste, co se vám líbí, kurva. Protože pak se vám to hrozně vyplatí tím, že pak vás přesně budou třeba obdivovat, nebo zalíbíte se lidem, který vás fakt budou mít rádi takový, jaký jste a prostě budou třeba sdílet s váma ten styl, nebo sdílet to, co se vám líbí. A o to lepší to je konekce. Když se budete prostě přetvařovat a budete nosit věci, které prostě jenom jsou trendy a to, tak pak se budete potkávat s dalšíma pozerama a vaše konverzace budou hrozně jako fake. A prostě nestojí to za to. Fakt to nestojí za to. Jakoby just be who you are. Jo, přesně. Tohle je podle mě mindset, který by si všichni měli chtít udržet, protože je to prostě hlavně pro vás strašně jednoduchý. Je to jednoduchý v tom, že vlastně nemusíte se potom tolik soustředit na to, abyste vyhovovali vlastně jakoby komukoli okolo vás, protože ve finále jakoby jdete spát sami se sebou, takže byste měli být spokojený s tím, že vám se to líbilo, a ne prostě, že se to líbilo prostě Pepikovi Skálovi, ty vole, z Horní Dolní, který s váma šel prostě na rande. Jo, tak. To s tím jako naprosto souhlasím a myslím si, že zrovna my dva obecně jsme jakoby takový, že já si myslím, že fakt nikdo si o nás nemyslí, že jsme jako fashionistas a prostě nikdo si k nám nejde pro radu. Tak. A díky kurva bohu, pro boha, protože bych nevěděla, co vám mám do prdele říct. A ani nechci. Já si přesně myslím, že se to i projevuje třeba na tom, že já nevím, jestli tobě někdy přišla nějaká nabídka na spolupráci, jakoby co se týče módy. Ne. No jo, ale špatná. Temu? No taky. Včera napsali mi, ale tentokrát ne e-mail, ale z toho jejich Instagramu, jako ten hlavní Temu Instagram, který má 11 milionů sledujících, tak mi napsali, že hey, Dima arrest. A já, nechte mě už bejt. Ne, let's make it fucking clear. Oba všichni hlavně influenceři odmítají Temu, nebo někdo to teda přijímá, trust. No tak. Ale alespoň já jsem to odmítl už, nepřeháním, třeba 10krát.
jako opravdu, jako že to je e-mail od jedné agentury, pak od té, jako od český, pak od mezinárodní agentury, pak jiná mezinárodní, pak se tam ta připomene a já furt prostě říkám ne Temu, nechci dělat Temu, nechceme dělat Temu, nebudeme dělat Temu. Tohle je veřejné prohlášení, já už vole se cítím assaulted by them prostě. A hlavně proč, ne. It's giving pharmacy, když mě otravovali ty vole, furt mě otravovali farmaci, takže tady to ty vole taky úplně nezvládám, jako absolutně. Ahoj, měla bych pro tebe takovou nabídku, Když to začíná takhle, tak si ji nech, díky moc. No, taková ta jedna borka ze střední, co vám napíše prostě po 5 letech, že chceš být svůj vlastní boss. Já. Girl. A ty, I already am, I don't care, honey. No, ale třeba, co se tohohle týče, tak právě třeba mě se Terka ptala, Terka, moje manažerka, byla taková, že jsme prostě probírali nějakou práci, exactly. A ty bys jako nechtěl třeba mít nějakou spolupráci s nějakou módní značkou nebo jako s nějakým shopem módním nebo takhle. Říkám, tak jako jasně bych to bral, ale já si právě myslím, že já vůbec nejsem in consideration, protože to prostě není můj content, že jo, a já tomu naprosto rozumím. Ale co bych strašně miloval, a to je jakoby to, ale sky is the limit, takže prostě nikdy neříkej nikdy, já bych prostě chtěl někdy dělat třeba kampaň s tím Dieslem. To by ty píčo. To je docela reálný. No nevím právě. Nevím, to je pro mě takový goal, který jako, když se mě někdo zeptá, co je tvoje třeba vysněná spolupráce, tak to bylo tohle. Ale jsou lidi v Česku, co dělají Diesel. Fakt? Jo. Oni jako mají kampaně. Kundos taky má Diesel, že jo. Ta má extrémně, já znám Diesel od ní. Původně. Okay. Že jako Kačka Kindlerová, Kundos taky, kámo, prostě víte, kdo to je. Tak tam mega dělá Diesel už třeba 4 roky, jako. Hustý. No, jakoby, tak samozřejmě jako asi nedělá kampaně, ale dělá pro ně prostě, když jsou slevy, tak pro ně dělá kampaně. Jakože je to taková informátorka, ambasadorka Dieselu prostě. Hustý, jo, takže to a jde. tak ona je mnohem víc prostě fashionista, no, že jo? je vyloženě, jakože prostě se oblíká jakoby hezky a lidi to nosí díky tomu, jak to na ní vypadá, takže já to prostě chápu. And she's doing amazing a prostě, jo, taky mi to k ní právě stedí, že je taková edgy, trošku jakoby streetwear a takhle. Takže to není nemožný zlato. Jo, jenom bych se měl snažit trošku teda jakoby pulapnout, co se týče jako oblíkání, no. Jasný, musí to být jako vypadat zajímavě a ne pohodlně jenom pro miluji, tebe. že to teď říkám v té teplákovce, fakt se miluju. Oh well, ale sky is the limit, hejný. Jo? Ne, tak to jenom říkám takovou, jak se tomu říká, manifestuju. Jako jde o to, že my se prostě oblíkáme hrozně jako všedně. Víš, že jako proč bychom, ale jako thanks God, nebo jako, víš co? Obecně, ty vole, let's talk about, já jsem hrozně influencnutý prostě tou Amerikou, hlavně jakoby ty poslední roky od té doby, co jsem tam byl, tak oni jsou hrozně jako casual, ale stylem, že někdy to je až jakoby neslušný třeba v Evropě, že jakoby přijde mi, že Evropani, tak jakoby tepláky pro ně jsou jakože, kámo, proč máš své tepláky prostě, jako what the fuck do you mean? Chápu. Ale třeba, já nevím, jako já se třeba cítím cute i v té teplákovce prostě, upřímně. Jakože jo, je to cozy, jako vůbec to není jako fashion, ale I love it a prostě mně přijde, že tepláky si můžeš absolutně vzít ven, když to hezky nastyluješ. Do školy chodím v teplákách těžce, protože to je ještě americká univerzita. Ale takhle jsem měl třeba brutální wake-up call, když jsme byli právě se Samem v Itálii, že jo, a mě nepustili do toho klubu, protože jsem byl oblečený fakt jako do Ameriky v klubu super. Pustili by mě na hned, protože jsem měl vole jersey, měl jsem kraťasy a měl jsem vole kšiltovku do zádu a byl jsem těžce americký twink prostě. Ale byl jsem vole v Itálii v klubu, kde dress code byl prostě vole smart casual a opravdu mě jako poslali těžce do prdele. Tak to byl takový můj wake up call a jakoby mně přijde, že tady v Evropě hodně převažují lidi, co jsou hlavně třeba takový ty Zara gays prostě. Víš, jako že se chtějí oblíkat tak jako hrozně, což na tom není nic špatného, to vůbec teď jako neříkám, jako že to je blbý, ale říkám, že prostě hodně lidí tady, hlavně třeba ty gayové, tak se chtějí oblíkat tak jako, že no smart casual prostě, že napůl formálně, že si vemeš jako sáčko, když jdeš ven a takhle, což prostě absolutně nejsem já, kámo, já prostě fakt miluju si vzít baggy jeans, jersey, kšiltovku do zádu, sluneční brýle a vole, ledový kafe do ruky a let's go. To prostě, víš, jako takovej ten, hrozně je mi to jedno a nevím, jakože není to prostě můj styl a it's okay, ale přijde mi, že občas ho tady na mě lidi kladou, vys jeden člověk, který ho nebudu jmenovat, ale víš který, tak prostě už na mě byl takovej, že on má prostě úplně jiný styl a přesně je to ten Zara gay a prostě byl takový, no, tak můžeme spolu třeba jako zajít koupit ti nějaký nový oblečení a byl takovej, ale já jsem neřekl, že chci. Jo, že na tebe tlačí s něčím, co tebe vůbec netankuje. No, on na mě tlačil s jeho stylem a já jsem takovej, mně třeba přijde, že se oblíkáš jako, že ti je 50.
Ale to je čistě můj názor, zlato. Jakoby, a já ti to říkat nebudu, tak ty mě kurva neříkej, ať já si jdu koupit nový hadry, co ti kurva je. Jo, v tomhle tom Kdybych se ptal, tak neřeknu. Jo, teď to chci říct právě, protože kdyby se zeptala, tak rozhodně we can talk, jo, jakože, nebo takhle mi ne, nebo jako I don't care, co nosíš, nebo jakoby, vím, že hlavně to nezměním a nechci to měnit, mi to uprdele, prostě vím, že jsi hlavně, prostě já potřebuji po tobě být v komfortu a usměvová, víš co, to je jakoby celý, co já po kamarádech potřebuji, aby byli v pohodě, ale jo, kdyby prostě přesně, když se člověk zeptá, tak na 100% jako si myslím, že dokážu já třeba dát jako nějaký jakoby osobní názor, co si myslím, že by se tam mohlo chtít nosit, třeba nevím, řekla bys mi, že jdeš na akci s Catrice, tak prostě mi říká, jo, jako vzala bych si asi tohle, je to tady, je to tamhle, je to tady ten mood, jako namudovat si prostě ten outfit, si myslím, že dokážeš sama, jo. Ale kdyby prostě bylo, tak jako by jo, ale právě tohle taky nemám ráda. Kdybych jako prostě někam přišla a že tyjo, no nevím, tak nevěděj dál, jako, nevím, vole. Já mám z toho úplný ik prostě. A pak se mi to stalo teda ještě ve Vegas, když jsme šli do jednoho takového vyhlášeného klubu, teď jsem zapomněl teda, jak se jmenuje. Ale prostě měli jsme tam rozlučku se svobodou, takže prostě crazy, jo, rozlučka se svobodou ve Vegas za pse. No a já jsem měl ten top, co jsem měl na Lip Life, no. takovej ten bílej s těma rukávama, ale jenom v černý. A neměl jsem k tomu ty rukávy. Takže to bylo jenom jako takový tílko prostě, jakoby tady takhle s páskem, vyloženě tank top prostě. Ale normálně nekoukalo mi břicho nic a měl jsem džíny, takový ty černý, co mám prostě, dobrý. No a vešli jsme do toho klubu a já jsem si myslel, že zrovna fakt jsem oblečený fakt v pohodě, jakože jsem si ještě jakoby studoval ten dress code, že to je jakoby takový spíš dark, prostě já jsem si říkal, dobrý, jakoby byl jsem oblečený jak na kalbu jakoby v Berlíně třeba mi přišlo, že zrovna jsem se cítil mega jako confident, že mě pustí. Hlavně v Americe to neřeší, kámo. Přijdu a on, they're not gonna let you in like that. A já úplně už tak já se jdu zastřelit. Já už fakt nevím a říkám, what do you mean? A on prostě, nemůžeš ukazovat ramena. Co? Jsme, vole, v Saudii, nebo kde jsme, kurva, no, tohle je Vegas, těžce tady, jako těžce borky ukazují kozy hlavně. Tak. A vyloženě showgirls on the street, jakoby. Vyloženě a já na něj jako, jestli to myslí vážně. A tak jako jsem se rozlídl a všechny borky tam ty vole spaghetti straps, takový ty, prostě úplně, že měli všechno venku, nebo tube tops jenom, víš, že měli. A já vyloženě, já byl takový, there's like 10 bitches wearing tube tops right now. A on, yeah, but you're a man. A já, oh, so we're being sexist, OK, tak jsem byl takový, takže já si jenom musím zakrýt ramena, jako jinak, a on, no, takže kámoška, která prostě měla košili přes sebe, tak tam mi dala tu košili před ním a on, you can go. A pustil mě a samozřejmě já jsem prošel a hned jsem si to sundal, že jo, zase. Lol. Ale opět zbytečná buzerace, fakt jsem byl takový, jděte do píči s těma dresscodema, hlavně proč bych nemohl ukázat ramena. No ne, asi. Hlavně to nebyl nějaký klub, kde by to bylo jako, to byl jakoby trashy klub, jako vyhlášený, kámo, představte si klub ve Vegas. Jo, to není jako, že tam jdou lidi v oblecích, ale tam jdou lidi těžce šukat na záchody a na záchodech se hlavně prodávají cíga a kouří se tam cíga vevnitř. Opravdu to není nějaký jakože... Není to jako high class. No. Tak jsem nechápal, co tam na mě zkouší s těma ramenama, ty vyloženě na mě dělal ramena. No, tak zkusil to asi jakoby, Zkusil. No. A uspěl, no. Ale tak a přesně tady to, jako hele, když je někde fakt dress code, tak se opravdu snažím to dodržet, protože prostě ten dress code je z nějakého důvodu a pokud tě někdo zve třeba na event, nebo na oslavu, nebo na něco a promiňte, dává tam dress code, který prostě, je to z nějakého důvodu, aby to fitlo ten vibe a jestliže ten, kdo tě někam zve, se snaží, aby to mělo ten nějaký vibe, tak ty minimum, co můžeš udělat, je fitnout se do toho vibeu, jakoby. Souhlasím. Naprosto respektuju a prostě I'm doing my best, ale co se týče normálně denního nošení, who gives a fuck, a pokud přesně se neptám, tak mi do toho absolutně nemluv, co mám na sobě. Víš, jakože, kdybych se tě zeptal, a já vím, že zrovna ty mi to řekneš a my si tady to prostě řekneme, co se nám líbí, nelíbí, že jako, hej, myslíš, že to vypadá dobře, tak ona mi řekne jo nebo ne a když tak mi řekne, co by třeba změnila, co bych já měl změnit. Ale musí se zeptat. Tak. Exactly. Já přesně mám totiž jednu, a od té doby jsem držela, a od té doby držím píču zlato, protože vím, že to je prostě úplně zbytečný jakoby hrot, víš, tak to je to s tou, že by si měla pořídit bílou kabelku. Jak jsme někam šli, a já jsem ti řekla, šli jsme na koncert? Jo. Nešli jsme na Tate? Myslím, že jsme šli na Tate, no. Nebo na Dua Lipu. Já jsem měl jakoby světlej fit a měl jsem k tomu tu černou diesel kabelku. A já nevím, proč mě to tak nasralo v tu chvíli, ale ty jsi to ještě nějak řekla, ty vole, já si to teď nevybavuju moc. Vím, že jsme šli po schodech a já jsem šla jakoby za tebou a jenom jsem koukala, že mu to jako právě slušelo, ale měl k tomu světlou tmavou bag a jsem si úplně říkala,
ty vole, měla by si pořídit jakoby světlou bag, protože kdyby měla i světlou, tak teďka by si určitě vzala světlou, protože by to dávalo větší smysl. Jo. A já jsem to jenom řekla z toho, spíš jenom jako jsem tam poslala tu myšlenku, nemyslela jsem to právě vůbec jako shady. Ne, já vím, co se stalo, ty jsi pak byla shady, protože ty jsi tohle řekla No. a já jsem ti odpověděl něco jako, já jsem byl jako, že jsem bitenul back, ne, ale protože ty jsi byla taková, no zlato, měla by si spořídit bílou kabelku, jenom jako just letting you know. Mhm. A já v tu chvíli jsem byl takový, vyliš mi píču, víš, jako fakt jsem se neptal a běžíme na koncert a prostě proč mi teď komentuješ outfit? A byl jsem takový, že jo, ale já jsem se neptal a ty jsi na to konto řekla něco, well, someone has to tell you. A právě byl jsem fakt takový, až jsem se chtěl normálně zastavit a jakoby, OK, udělej krok zpátky a zkusíme to znova, protože what the fuck are you doing right now? Že to mě jako nasralo v tu chvíli. A pak přesně, ale v tagu, hned jsme si to řekli. No, že přesně ona pak jsi jako nasraná. Říkám, jako nejsem nasranej, ale vole, co to bylo? A jako dobrý, a prostě jsme si to řekli. A to bylo přesně takový, že jako já chápu tu konstruktivní kritiku a chápu, že by se k tomu hodila prostě bílá bag. Jo. Ale podala jsi to prostě blbě, no. Jakože to bylo ten způsob, jakým jsi to podala. Že kdybys mi prostě řekla, že hele, honey, jakoby nechceš si třeba koupit nějakou jako bílou kabelku k tomu, nebo to, tak bych byl jako, jo, chápu, hodila by se k tomu víc. Ale že jsi právě jako v tu chvíli mi přišlo, že jsi se jako povýšila. Že to bylo to, co mě nasralo. Já tak jenom občas mluvím. No, teď jo. It's okay. Právě. Známe svoje lidi. Právě. Takže právě tak to chci jakoby na to navázat tímhle, proto jsme vám to řekali, že jako někdy držte prostě kundu, ale jakoby na druhou stranu někdy, když máte k tomu co říct, tak jako určitě, když je to váš blízký kamarád, tak říkám, za mě to bylo v pohodě, jenom prostě to na tebe bylo v ten moment jako rough. Ale právě mi prostě přijde insane, když třeba jsme na nějakém eventu a někdo, kdo jako mě kurva vůbec nezná, na tebe začne koukat skrz prsty, víš, že jakoby ty lidi tě neznají. Ty lidi znají z internetu, takže se neznáte. A představa, že já jdu třeba, já nevím za kým, vždycky mě napadne prostě Valča Procházková, protože slejka. Tak představ si, že jdu za Valu Procházkovou jí říct, že má prostě na kundu bag. No, ne asi. Prostě, co je? Ne asi. Ještě, ahoj, máš oškovou tašku, by the way. Ne. Nevím, třeba prostě, nikdy nevíš, proč ten člověk se tak oblík, třeba to má pro ně nějaký smysl, význam, je to jeho šťastná taška. Jo a hele, a pokud je někdo oblečený prostě na kurvu třeba fakt nestíhal a je rád, že je rád a prostě postrala se mu pračka nebo něco, kámo, nevíš nic prostě a jakoby tolikrát jsem byl prostě v situacích, třeba jsem byl na jednom eventu, na Notino eventu a to bylo, myslím, snad den po Queendomu, kde jsem já byl to překvapení prostě a to bylo po týdnu, kdy prostě my jsme každý den servírovali těžce kundu, protože prostě jsme museli a já už byl fakt tired of it a prostě jsem se vzal mikinu a džíny a šel jsem na ten event a bylo mi to jedno. A všichni tam byli hrozně jakoby dressed to impress a já jsem se tam cítil prostě špatně, protože jsem byl takový, kámo, já jsem hrozně underdressed, ale na druhou stranu jsem byl takový dobrý, ale teď jsem celý týden miluju, že se mi zaply brýle teď. Teď mě to úplně rozhodilo. Reprák mi začal něco hrát. Tady ty brýle mimochodem je reprák, jo. Můžu poslouchat hudbu. To je sickening. Anyway. Ale pak jsem přesně byl takový, že no ale vylište mi kundu, prostě snažil jsem se hodně celý týden, myslím si, že si zasloužím fakt jako dát si voraz, jít na event a prostě si to užít, aniž bych se stresoval tím, co mám prostě na sobě. Že obecně si myslím, že člověk by se neměl stresovat tím, co má na sobě prostě. Mně to přijde jako hrozně, že ti to má bavit a má to být fun a takhle, jako zase don't get me wrong, já jako kdybych někdy vypadal fakt na kurvu prostě, kdybych se někam chystal a vypadal jako totální šašek, klaun, blázen, tak vím, že mi to řekneš, že prostě to zase, pokud ti třeba jenom tobě osobně se něco nelíbí, to je něco jiného, to je takový, že jako si řekneš, nemá cenu to komentovat, protože každý máme jiný styl. Ty taky si třeba, takhle, já miluji, jak ty se oblíkáš prostě a myslím si, že ty jsi schopná matchnout fity úplně skvěle a prostě I love that about you. Ale jo, někdy taky jsem něco, co já bych si třeba nikdy nevzal, ale držím píču, protože to neznamená, že to je hnusný, ale že mně osobně by to se třeba nelíbilo. A to je prostě ten rozdíl, ale zase pak jako řekněte svým kamarádům, když třeba, já nevím, nedej bože, když má někde flek, nebo tak to prostě si říkáme zase, to je jakoby, jo. Ale pak taková ta zbytečná kritika, se kterou ten člověk třeba nic jako neudělá, zbytečně ho to rozhodí, shut the fuck up. To je prostě takový, že hlavně, že tam není nahatej. Jo, jako já si myslím, že je to hlavně úplně přesně každýho jakoby věc, přesně jak jsi říkal to s tou pračkou, tak přesně, máš na kurvu den, jdeš někam mezi lidi, musíš tam jít, už jsi to prostě slíbila, tak si vezmeš prostě svoje oblíbený černý tričko a modrý kalhoty a nebudeš mečovat jakoby vibes, ale budeš v pohodě.
A to je podle mě prostě to, na čem záleží se v tom cítit jako comfy. Já třeba občas jakoby pulapnu někdy jakoby nějaký look, kdy jako já potřebuji se cítit nekomfortně z důvodu toho, že to prostě mi za to stojí. Že třeba teďka jsem byla v Berlíně, tak tam jsem si prostě vzala jenom ten suit a jenom ty kalhoty a obří boty do prdele a v těch botách jsem šla prostě nahoru dolů, ty vole, do schodu, prostě do výšky, na píču se mi chodilo. A stálo mi to za to, protože prostě jsem dostala úplně the best looks ever od ostatních a prostě se to vyplatilo, ta snaha, víš, že jakoby někdy je fajn zase na druhou stranu trošičku jako říct, že OK, let's surf. No jasný. Ale každý to takhle právě nastavený nemá, jenom prostě já jsem si to vzala kvůli tomu, abych měla přesně ty fotky a přesně ten vibe a přesně to jsem všecko dostala a teď jsem z toho šťastná už druhý den a vím, že budu ještě další týden o tom mluvit a postovat ty fotky, protože jsem z toho nadšená. Takže přesně, když to takhle krásně vyjde, tak je to super. Ale ten outfit byl basic. Ale byl tak krásně basic, já jsem k tomu měla matching make-up, který byl už trošičku dramatičtější a celý jako celek to působilo skvěle. Takže tady mi jde právě o to, že já třeba, určitě to děláš taky, tak přesně mám to dneska. Mám modrou řasenku a modrý pozadí a modrou mikinu a jako celek to vypadá super prostě, víš? A prostě tohle je to, co mě třeba na modě baví hrozně. Mečovat ten freak prostě s tou akcí, nebo s tím vibem, nebo s tím, jak se právě cítím. Že jako prostě jo, jsem smutná, tak si prostě jakoby vemu prostě jakoby vybledlý hadry, ale k tomu si vezmu třeba, já nevím, žlutý inner corner a žlutý boty. Že je to takový jako prostě, aby to bylo vybalancovaný a hrozně ráda prostě mečuju eyeshadows třeba s botama, nebo něco takovýhleho, nebo teď mám prostě, no teď ne, ale normálně mívám teďka čeká červený vlasy. Celou dobu, tady mám třeba už 10 let ty boty mám, tak mám prostě ty v pumy, mámhle ty semišový a prostě já se vemu všechno černý, vemu si semišový vínový boty a k tomu mám ty vlasy a přijde mi to jako mega statement, I don't give a fuck, jestli pro vás ne, jo. A k tomu mám prostě třeba tu vínovou bag ještě, I like it a je to simple, není to vůbec módní, není to, nerozumím tomu prostě furt, ale jenom ta color theory nebo prostě nějaký matching, to mi přijde, že jestli umíte nějak si matchnout aspoň, že jako modrá a žlutá vypadá dobře, tak si to vemte dohromady a bude to hezký. Nebo jenom detailně to sladit, víš, že jako nemusíš rozumět módě, abys uměla sladit outfit, podle mě. No jasný. A hlavně, přesně, já si myslím, to je něco, co já třeba nemám, takový to voko na to si myslím. Že jako já, kdybych fakt chtěl jako servírovat kundu, tak si myslím, že potřebuji stylistu upřímně. Protože já na to nemám, já si jako koupím hezký hadry, ale já si myslím, že to není o tom. A hlavně třeba dám příklad, ta Linda, jo, nebo David prostě, to jsou lidi, který tak strašně servírujou ty vole, že jako obrovský shoutout prostě Lindě a Davidovi, jako fakt love you guys v tomhle a ve všem love you obecně, ale jako v tomhle fakt itujete. Když tak mluvíme o Davidu Famovi a Linda, víš co? Jo, tak. A oni prostě, to ani nemusí být drahý, ani to nemusí být nic, oni jsou schopní vzít různý kousky oblečení, nějaký pásek tady, nějaký tohle a udělat z toho něco, co mě prostě, jako it will leave me speechless. A to si myslím, že je to krásný na té módě, že opravdu, když tomu člověk rozumí a baví ho to, já tomu nerozumím, ale pro ty, kteří tomu rozumí, nemusíte mít vůbec peníze, stačí se o to zajímat, koukat na inspirace, co jak matchnout a takhle a opravdu, když si potom kouknete do šatníku, tak jste schopný jakoby udělat fakt sickening outfit z toho, co už dávno máte a vůbec byste si třeba nemysleli, že to prostě je jako sickening. Že přesně existuje pár influencerů, hlavně teda jeden mě napadl, ale tady nejmenujeme, že si myslí, že přesně když mají prachy, tak že si prostě koupí drahý hadry a budou vypadat skvěle. Ale peníze nerovná se prostě fashion sense. Jo, a to, že na sebe prostě napatláš. A já to dělám taky, ale já se aspoň neprezentuju tak, že jasně. Prostě, jako že jsem fashionista, že jsem fashion icon. Prostě, jo, já jsem minulou epizodu na sebe mrdl, vole, všechno diesel pomalu. Ale, dobře, vole, top a pásek jsem měl. Ale měl jsem tady, vole, 2 loga a už jsem byl takový, není to too much, jakoby, nejsem trošku kokot teď. Ale nikdy bych jako si netrofil říct, že jako I look so sickening right now. Je to top a džíny s páskem, víš, jakože prostě to. A nějaký lidi určitý, tak si myslí, že fakt jenom když si koupí drahý hadry, takže it's fashion. Ale pak se přesně kouknu na Lindu a na Davida a tam, jo, oni třeba taky můžou mít nějaký drahý hadry, ale oni z těch levných udělají fakt jako statement a to se mi na tom líbí.
Právě. Že prostě ty tomu rozumí a oni nic neřeknou. Oni to jenom postnou a oni o sobě neříkají, jak jsou prostě icons, víš, protože všichni to víme. A to miluju. To mi přijde, že je to zdraví na té módě a jako to, co mě baví sledovat teda aspoň, ale jakože to. Já bych to zařadila do škatulky, jakoby přesně jak máme to Quite Rich a takhle, tak přesně třeba ta Linda s tím Davidem mi prostě přijdou jakoby přesně taková ta, že mají jako vlastně extrémní confidence, ale nikdy o tom nebudou mluvit. Jo. Že jako jestli je nemáte, tak to nechápu, guys, protože vy dva jste úplně jakože iconic. A absolutně, ale taky občas mám třeba pocit zrovna u těch, že jakoby já bych si to nevzala, ale na nich to vypadá po kurvě. Jo. Že jako opravdu se tam promítá jakoby ta personality, že jako opravdu jako krásně to vypadá dohromady, ale třeba když se nosí jako rolák a na to ještě tričko a na to top třeba, tak mně to přijde jakože úplně crazy. Jo. Ale hrozně se to teďka jakoby dělá, to vrstvení je úplně jakoby hrozně in, bych řekla asi, já nevím, já nosím prostě tohle, takže netuším, ale fakt jako good job někdy. A právě mám pocit, že potom je tady ta druhá strana lidí, o kterých jsme teďka trošku začali mluvit, tak jsou to prostě, celkově bych to tady jakoby nazvala takovým tím jako fakt tím logo rovná se značka, rovná se prostě jsem super a koukejte na to, jak to jako vypadá a mám na to peníze. Jo, to jsou přesně ty, teďka zase, nebudu jmenovat, já nenapadá mě jméno, ale jakoby, sorry, mě ne, ale prostě takové ty, některé slovenské influencerky, který nosí all over Gucci. Nebo reálně Jeffree Star. No, Jeffree let's Star, talk about that hoe. Jeffree Star v jeho jakoby přirozeném jako výskytu je nacista. Tak, nosí prostě jako všechno Gucci, ale je to ugly. Za prvé Gucci je ugly, jako za mě prostě hnusný brand. Jo, Když se nebavíme o té jakoby high fashion prostě, už jakoby to, co se nosí na přehlídkách, je něco jinýho. Nebavíme se o přehlídkách, bavíme se o jakoby no prostě nošení jako na den, jak to mám nazvat, jako daily using prostě. Casual. To, co můžete koupit. Tak. Prostě to, co najdete v Gucci store. Jako Gucci mají hezký věci, ale takový to obecný, to prostě Gucci print všude, po všem, to fakt, to je kýč jak zmrt přijde. Jako, ale to zase, to je můj osobní názor, ale pak můžou mít jakoby něco třeba, mám od nich brejle. Jo, a ty se mi mega líbí, protože prostě tam je jenom takový to zlatý takhle logo, jsou černý. A jakože v pohodě, miluji, že Gucci mi zaslalo PR, I'm sorry you guys. Jiná značka. Jo, Gucci Beauty, jasný, no, exactly. Takže v pohodě. Vůbec teďka nemluvíme o make-upech, obecně, jo, protože jakoby mně se nelíbí něco, co dělá třeba jakoby Dior a miluju Dior make-up jako House Dame Pussycat, takže to se zase jakoby uklidníme, ale chápu tě, rozumím, jako my chceme dál k Gucci, ale každopádně, jako když někoho vidím ve full, obecně, když někoho vidím prostě v logu, od hora dolů, tak si říkám zlato, já vím, co ty si myslíš, já tě v tom nechávám, protože já mám na sobě prostě Shein jeany, ale je to problém. Nebo ne, víte co, není to problém, je to jenom hnusný. Ale je to v pohodě, protože on se třeba cítí dobře, takže já to nechávám být, proto já nekomentuju, jak se lidi oblíkají. Takhle, komentuju. A víte kdy? Když vedle mě je ona a jsme doma a nikomu tím neurážím, protože já se s ní řeknu, sorry, ale ta borka byla prostě crazy. A on řekne, jo, taky se mi to jako nelíbilo. Dál se díváme na výměnu manželek s poslentaným trikem od pici, jako my jsme fakt v pohodě. Já nás miluju, že my jsme největší jakoby fashion komentátoři, když jsme fakt disgusting, rozcuchaný na gauči, barbecue sauce on her titties. Ne, in hair. Ve vlasech, všude. Ne, fakt jako občas se na nás tak podívám, takový, jo, tak my jsme teď fakt jako vtipný, no. Jo, ale já to miluju, mě to je jedno. Jo. Ale říkáme to, doma, nejbližší kámošce, nepíšeme to, vole, nikomu pod fotky, nekomentujeme to prostě taková, jako taková na eventu, a jsem taková, co to má na sobě? A já, uklidně jste, kurvo. Jo, takže tohle to přesně dělat nebudeme, protože prostě, proč bych to dělala? You're so cringe if you're doing it, jakoby. Promiň. Já tě miluji. You're so cringe if you're doing it. Já bych měla obecně přestat mluvit anglicky, jakoby poslední dobu mi to opravdu jako nejde. Ty bys si mohla zaplatit lekce. Já bych si měla zabít hlavně. Tak. Duolingo my ass. Duolingová. No, takže takhle to, takže jakoby peníze a prostě print všude se absolutně nerovná fashion a takhle to. Já jsem se tady teda představila jsem si Píču. Čau, já jsem Dima. Ahoj, já jsem Fatal. A posloucháte Lip.
Já jsem si představila... Ahoj, já jsem Dima Čau, já jsem Fatal. a posloucháte? Liv. Já jsem si připravila poznámky, kdyby nám náhodou něco jakoby vypadlo, přesně jako teďka, jo, tady to byla jakoby stroke pro vás. Jo, brain fart. Tak mě třeba napadá, jestli si chceš třeba vybrat nějakou otázku, jestli ti nějaká líbí, jestli ti žádná nelíbí, tak mě prostě tím iPhonem švihni po ksichtě. Ahoj. Crank it! Crank it! Miluju. Vliv módy na finance jsme probírali, trendy nebo nadčasovost. To je takový jako prostě takhle. No máš třeba, tak počkej. Čekám. Tak třeba je třeba teďka nějaký vysněný produkt, na který se třeba díváš a chtěla by si ho jakoby pořídit? Low-key, ale jakoby fakt to neudělám, protože to je píčovina. Ale... Tak ne za rok, jako třeba za 10. No to je jedno, prostě kdybys měla neomezený možnosti teď, co bys si teďka koupila za piece? Dior tote bag. OK. Jako tu tu modrou? No, tu modrou, no. Protože prostě I love it, ale stojí třeba 100 000, kámo. A já šetřím na byt a fakt radši byt než bag, takže jakoby, ne no. Ale, no, magořinec. Já jsem myslel, že bude stát třeba jako pade. A, už to je šílený. Ale jako byl bych ochotný. Asi bych byl jako nalomený a kdybychom byli přesně někde na výletě a procházeli kolem toho Dioru a byla tam vystavená, tak asi tam zaběhnu. Ale jakoby za 100, to se posrali. Za tote bag. Hlavně to ani není jako... Bag. No. Je to jakoby plážová taška. No, fakt to jste se jako posrali z vysoka. To je crazy. To je absolutely wild. Co je nějaký tvůj kousek, který bys... Jak jsme se teďka nedávno bavili včera, tak jsme říkali zrovna, že jak jdeme tu cestu kolem světa, tak bych si chtěla pořídit nějaký dobrý kufr. Teďka to nechci říct, že si koupím ten kufr, ale třeba vím, že Louis Vuitton, jakoby tady ta značka jakoby původně vznikla tím, že dělali kufry. To by obecně cestovní jakoby produkty, takovýhle, jako balení a takhle. Takže bych si třeba chtěla koupit jako hezký značkový kufr, vím, že to je úplná mrtkovina, protože se to okope. Právě. Ale chtěla bych se jenom dostat do té situace, že to budu moc províst a nebude mě to prostě tolik třeba bolet a mrzet. Jestli se do toho dostanu, jestli ne, it's fine, I'm doing amazing. Ale třeba tohle, líbila se mi nějaká taška v Pradě, ale ne ta klasická, ta bag ta shoulder bag, to jakoby ne. Byla to nějaká větší, byla koženková zase, nebo kožená asi, netuším. A to už jsem skoro... Neměla jsem ji jako v košíku, protože jsem se nebyla jistá tou barvou, ona byla totiž jakoby béžová a já jakoby not into béžová věci, takže jsem ji tam nechala, ale vypadala hrozně jakoby pěkně, no. Takže já určitě si jakoby zase syslím nějaký jako myšlenky a na nějakou kabelku, no, protože upřímně fakt za poslední rok se mi ta kabelková kolekce docela rozrostla. Určitě si 100% si v blízké době koupím nějakou další Maybelku. Jestli vás můžu jako o něco poprosit, koukněte se na maybelka.cz, jsou to české tašky, je to česká výroba, je to prostě opravdu, že ta kabelka trvá třeba 3 týdny, než si ji můžete jakoby vlastně vzít. A je to prostě vytvořený s láskou v Česku, trvá to dlouho, protože se to dělá ručičkama českýma zlatýma a je krásná. Ta kabelka je mi úplně hroznou jako oporou, protože prostě jsem ráda, že ji mám a je prostě místní a to je asi moje, jakoby, jasný, mám i v Saint Laurent bag, jasný, super, ale tu Maybelku mám úplně ze všeho nejradši, asi furt jo. Ta Diesel taky super, ale ta Maybelka prostě, já nevím, jak to byla moje dražší věc obecně, protože ta kabelka stála asi 5000, což je prostě hodně už za mě, jako za mě, když je to přes 3 ta bag, tak už je to jakoby docela... Jakoby záleží, odkud pocházíte. Pokud jste povoláním dcera, tak je to asi trochu něco jiného. Ale za mě za 5000 kabelka už je docela jako fajn. A ta je krásná, je koženková, má tak jako krokodýlový print a oni mají i ve větším. Jo, jestli se rozumíme. Jasný. Já ji mám v malinký, jakože malinký, pak ji mám ve střední a teďka bych ji chtěla ještě jako v nákupní. A jakoby jakou barvu třeba, aby jako... No, jo, tak teď jsem se na něco vzpomněla. Oni tam mají jakoby likérově hnědou, ale ono to vypadá jako ty moje vlasy. Jasný. Já jsem na to, když jsem teďka postavila biznis, jo, bych vám ráda chtěla říct. Jo, fakt, ta jsi koupila i to, tady ten barvu Icosu.
Exactly. Jakoby já jsem se obarvila na cherry cola a všechny moje doplňky jsou teďka vínový. To miluju. Já to taky miluju. Ne, mě to strašně baví, protože já mám teďka úplně novou vlnu k nakupování. Já mám teda problém, ale jakoby to necháme na jiný video. Každopádně bych si teďka ráda pořídila nějakou majbelku v takovéhle barvě. Teď jsem to vymyslela, takže dobrý, takže se na to koukneme, ale po pauze. No, teda po pauze, co? Po natáčení. Po lipu. Nějakou takovouhle a celkově bych chtěla víc investovat právě třeba i do takových těch kousků, jako mám teďka na sobě tu mikinu, protože s Honzou Smejkalem mám prostě dobrý vztah a vím, že dělá custom věci. Mám od něj třeba strašně ráda teďka ty kalhoty, co jsem měla v tom Berlíně, ty saténový, ty široký, jak jsem měla. Obecně můj fit na Lip Life. Jo, no tak jasný. Takže tohleto bych ještě zopakovala s tím, že bych to udělala jako v jiném provedení celkově a nějaký kalhoty od Honzy bych se ještě pořídila. No, chápu, naprosto. A ty mikiny jsou super, jsou hrozně simple, má to nádherný střih, vůbec mi nepelichaj, jsou vevnitř absolutně brutálně teploučký, je to taková ta hrozně chlupatá, příjemná, je to opravdu jako hezký a má to takový zvláštní tvar sice, ale líbí se mi to. Takže celkově podporovat Honzu Smejkala dál, good choice. Jak jsi ještě říkala, jestli mám nějaký jakoby to piece, který bych si hrozně chtěl koupit, tak ty jako nejvíc, co bych si teď koupil, tak je právě ten kufr od Rimovy. Jo, vím. Rimova prostě s dvojitým to píše, tak oni dělají takový ty, fakt určitě jste viděli, prostě takový ty stříbrný, takový ty bytelný prostě kovový snad, nebo co to je za materiál, nějaký metal, vole, něco, ocel, něco takového. Nevím teda, jak jsou těžký, ale ty jsou prostě sickening, kurva, strašně se mi líbí. Vždycky jsem chtěl takovýhle kufr, protože it's giving, že hrozně jako profesionální, nebo nevím, že jako něco jak máš make-up kufřík, takový ten železný, tak to je prostě velká verze, je to prostě kufr. To miluju, ale stojí třeba 40, kurva. A prostě to je za kufr fakt hodně, ale hlavně z toho důvodu, že ty to jednou odbavíš, vole, a už ti přijede obouchanej. Všechny moje kufry jsou v kurvě, vole, a to vždycky si koupím nějaký, třeba v Seattlu jsem si koupil jeden za $160, což už jsem byl takový, že to už je dost, ty vole, to je třeba 4, typuju, nevím kolik. A 3 něco prostě. A kolik normálně stojí kufr? Já jsem totiž nikdy nekupovala kufr. No jako záleží, ale prostě seženeš prostě kufr za třeba litr. Jo. Jakoby seženeš nějaký samozřejmě levnější, ale no třeba 1500, to třeba v Primarku, myslím, že jsem kupoval kufr takový ten obrovský, myslím za 1000 něco prostě. Okay. Protože jsem byl takový, hele, vystačí. A ten jako přežil, je teda obouchaný jak zmrt, je úplně oškrábaný, že ono jak to sjíždí po těch pásech na tom letišti a tak je to prostě na hovno. A všichni jsou taky, že no tak si to obal a já, no dobrý, a tak koupím si ten kufr, aby to nějak i vypadalo a budu to mít v plastu, že jo. No. Hlavně ta Rimová, jakoby. A oni ty lidi říkají, že jako jo, že je bytelný, ale stejně ti ho můžou dojebat prostě. To jo, ale jakoby asi jak je kovovej, víš, tak jakoby když to bude otřískaný, tak to furt bude vypadat líp, než když ti jakoby visí látka z toho látkovýho. Jako jasný, no. A hlavně jsem přemýšlel, že bych si ho koupil jako ne, já hlavně si nekoupím nic, já šetřím na byt. Exactly. Fakt, já potřebuju do pár měsíců mít 1,5 milionu, takže jakoby I'm not buying shit, já jakoby nejím od teď. Jasný. Takže jakoby... Skinny legend come true, jakoby. Exactly, všichni kupujte jíru, ne? Ale... Proto to tam těch 6 euro, víš to celou dobu. Ne, asi. Úplně gaslightí píča. Já vás gaslightím, že ne, my jsme nezdražovali, mrdl jsem to na 8 třeba. Ne, asi, ale já to nevím. Nikdy se to nedoví. Ne, ale já si hlavně nic nekoupím, ale hrozně bych si koupil ten Rimova a napadlo mě, že jakoby na té cestě kolem světa, že bych si prostě tam lepil samolepky z každý té země. A že by to mohlo být sickening, jakoby, že by byl trošku obouchanej a měl by na sobě ty samolepky, že prostě vole Japonsko, Austrálie, vole Bora Bora, nevím, jestli seženem samolepku, když tak tam dám kus ananasu. A prostě víš, jako, že bych to takhle, tím, že já fakt docela dost cestuju, tak bych to využil jakoby takhle a vždycky bych někam jel a nalepil si tam nálepku. Myslím si, že by to mohlo být hrozně jako cute. Tak uvidím, kouknu se na nějaký recenze, upřímně, to jsem ještě neudělal, protože jakoby já si vždycky koupím levnější kufr, ten se mi rozbije. A já mám třeba 8 kufrů, kámo. A jakoby, ale tady je jeden prasklej, tam ten nemá, vole, zavírání, ten modrý, jak jsem ti dal. No, to byla zkušenost, ale jakoby dobrý. Drží, jako já jsem s ním nalítal hodně, jako on to. Třeba 15 let ho mám ten kufr a není na něm to. Mně spíš prostě jde o to, že já vždycky ten kufr mám a vlastně se v něm necítím, jako že ten kufr odráží jakoby to, co jako já bych vlastně potřebovala. Že jako za prvé moje kufry nikdy nejezdí do strany. Vždycky jezdí rovně, ale když chci takhle najednou... Že tak... nemají 4 kolečka. Jo, a to já jako docela jsem pocítila, že bych jako chtěla. No, chápu. Takže teďka, to bys mohla jít jakoby se mnou, než pojedem, protože ty mi poradíš určitě mnohem víc a budeš tam víc rozumět a rovnou se můžeš podívat taky třeba, nebo nevím. No. Ale měli bychom někam zajít někam do kufr storeu, pičo, a potřebuji sehnat nějaký hezký vínovej.
Miluju tě. Nech mě vejít. Myslíš si, že budeš mít v lednu ještě vínový? Určitě. Jo. Já už mám appointment na vlasy listopad i prosinec. Love. Ne, protože já jsem koukal zrovna nedávno na nějaký starší díl Lipu a fakt to vypadá mnohem líp než ty černý. Zatím mi to říká úplně každý, jsem docela překvapená. Jakoby. Fakt mnohem. Jakože ty černý, teď to vůbec nechci, já vůbec jsem si to nemyslel, když to měla, ale teď, když to porovnávám, tak to vypadalo jakoby víc cheap. Jak to bylo jakoby jasně. box dye a bylo Jo, to jo. prostě jet black, tak neříkám, že jet black je cheap, ale už vypadalo to jako hodně Fake. jako, jo. A tady to vypadá hrozně, i když to je reálně jakoby červená, tak to vypadá hrozně přirozeně a krásný, fakt jako I love it. Myslím si, že je hrozně dobrá volba. No jak jsem poslala tu fotku, jak jsi byla odbarvená, to jsem ale to se jako zmrdal teda. No, ne, asi. She was orange. Ne, to Představte bylo si to. odpovědný. Ale proč mi tolik na Close Friends lidí napsalo, že to je super? Já to miloval, já byl takový, nech si to takhle, co tě? Co Já tě? vzdrs za pse, jakoby. Vždycky to můžeš dobarvit. No já zaprvé teďka docela bojuju s tím, jestli Mirkovi neřeknu, že to chci jako ještě trošku světlejší, ale vlastně mě to strašně vyhovuje, protože teďka to vypadá, že mám vlastně tmavý vlasy, ale na nějakém jiném lipu to vypadá zase hodně červeně. No na tom výstupu z Ketry jsem reálně rudovlasá, No, jakoby, jasný. jo. Třeba tam to bylo úplně vidět a mě právě baví, jak se mění na tom světle. Že teď jsem prostě jakoby docela tmavě hnědá holka. No, ale je to obrovský rozdíl od té černý. Že jakoby, když tady seděla, měla jste černý vlasy, tak to bylo fakt jet black, že jako zero prostě pixely. Jasný, no. Jako já jsem zase věděla, že se to hodí ke všemu. Teďka sice se to nehodí ke všem, jako hodí upřímně, ale já už jsem v tomhle asi moc perfekcionalista, ale že třeba k té modrý se to teďka hodí brutálně a právě modrá se k tomu hodí a zelená se k tomu hodí a logicky ta barva se k tomu hodí, tak jakože červená. Takže vlastně jako mě to tolik neomezuje, protože jako já třeba nebudu nosit žlutý topy. Nebo jako mám je, ale nějak to jako na tom neujíždím a zrovna teďka mi to nevadí přes tu zimu. Uvidíme, jak na tom budu v létě. Já si myslím, že v létě půjdu do výraznější červený ještě. Jo, to by dávalo smysl. A právě na podzim to zase schodím na tady tu jakoby višňovou. No to je jedno, každopádně to není vlasový video, ale díky moc. Hey. Well, it's fashion. Well, it is. It's a statement. Když si k tomu kupuješ prostě i toaleťák pomalu. Burgundy. Jo, no, to je pravda. Pochcel bych se, vůbec bych se nedivil. Ani jako takhle bych reagoval. Jo. Ne, my jsme na sebe v tomhle ohledu tak zvyklí, že jakoby já fakt mám přepíčený občas jakoby nápady a plány, ale ona teda taky, jo. Vodu mít, že si chceš koupit jakoby kufr za 40 000 a já si jakoby slaďuju vlasy s kabelkou a oba reagujeme takhle. Jo, my bychom se fakt měli zabít. Jo, protože naše standardy jsou hrozně jakoby out of it. Teďka byla u známýho, nebo prostě, nevím, jak to můžu tady nazývat. No, jo, známej. Tak prostě jsem jenom chtěla říct, že jako každý máme opravdu jiné standardy. No ne, jako to jsme se pochceli smích, jo, protože my oba s Fatal jsme takový, jakoby messy. My jsme prostě jako, absolutně. My jsme brat girls jak zmrt, jakože opravdu jako šílenství někdy. Nemáme přesně bordel, že by jako hnili nám věci v pokoji. To ne. Prostě nejsme jako takhle špíny, ale jsme prostě messy, jsme chaotický a opravdu nemáme naklizeno doma, ale jakože opravdu. Já jsem přišel za tím jedním, řekněme, kamarádem, měl tam extrémně uklizeno, ale jako já jsem nevěřil, já jsem v IKEA teď. To je jakoby, já jsem na jako výstavišti. Já jsem přesně přišel, říkám, jo, tak takhle naklizeno bych chtěl mít, to jsi hustej. A on, no, a já, jestli mi teď řekneš, že jsi jako moc neuklízel, tak odcházím a jakoby fakt to, jsem se začal smát, říkám, ne, kdybyste ti jakoby vešel do mýho pokoje, tak už mi nikdy nenapíšeš. Jako to hrozný kontrast. A přesně pak jsem to tady říkal prostě Fatal. Myslím taky, on měl prostě hrozně jako uklizeno. A ona, ne, zlato, to je normální, my jsme jenom out of it. Ne, my jsme fakt jako outcast in this. Protože prostě já jsem, ale hele, já už jsem s tím přestala jako před nějakou dobou bojovat, ale já prostě obecně nejsem jakoby clean person. No nejsme clean girls. No. And that's okay. No my jsme už jako too messy, jakoby, ne, vyloženě, jakoby já to vidím, jakoby, když jsem, lidi přijdou a kdo nás zná, tak jakoby, ten roh je šílený. No, do píči. Tam je fakt jako prach. Ale jako Dusty Ray Bottomsová tam. Mm-hmm. Jo, to je crazy, no. No takhle, tu chodbu myslím si, že mě vyučila v tomhle ta chodba. Ta chodba je out of it. Ta chodba je hlavně na chození, jakoby chodba není, jakoby tady se nese, jasně, nesedám se tady prostě, ale já jsem Já jim ukážu z našeho POV, co vidíme, jo. Tak jo.
Ahoj, natáčím, miluju. Já jsem to chtěl využít. Jasný, v pohodě. No, takže tady vidíte z našeho POV, jakoby, Veru, když tak tě poprosím tenhle záběr dát sem, jakože, když tak tlesknu, ať to můžeš sladit. Tady vidíte z našeho POV, že my jsme prostě na chodbě. Tamhle je nějaká skřínka prostě, která tady Nás prostě, nenávidí. tady tu je prostě. Ta tu už hlavně nemá být dávno. Tamhle máme botník, Fatal hlavně má botník. Tamhle máme věšák a prostě je to hrozně random, ale právě ta chodba byla vždycky jenom na chození a my jsme to využili takhle. Jo. Takhle prostě pro studio, hele. Ne, já jsem strašně ráda, protože jako co jinak s tou chodbou dělat, že jo, jako to je úplně jako super využití, jenom prostě jak se tady chodí a právě jako neuklízíme tady úplně to tak často, jako to studio, to vám řeknu, jakoby ten koberec byl jeden velký flop, to je flop jak No koupili píča. jsme koberec na píču prostě. Jo, je úplně na mrtku. Je fakt hroznej. Sere mě. Taky. Fakt Nejlepší sere. je, že tam ani není vidět. No, tak Ono to, ale to je trochu kvůli akustice. Jako it has a reason, jo, protože já vím. proto tady máme kolem sebe akustický panely, ještě, který jsou tady. A ty jsou krásný, ty mě vůbec nevadí. Jo? Ty mě vůbec nevadí, mi přijou super. I jsem přemýšlela, že nad to dáme ještě nějakou látku, aby jsme byli v domečku. Jasný, no. Ale dobrý, jakoby uklidně se. No, každopádně, jsem úplně odbočila od té módy teďka, jenom jsem prostě vám chtěla udat na pravou míru, že celkově možná proto jsme malenko i mes třeba v té módě, protože my nejsme clean girls ani jakoby tělem i duší, takže... No, jako takhle, jako... Ale aj... Jako myjeme se. Jakože pozor. we jako, are clean, no my ale... jsme jako hodně hygienický, bych To jo. docela řekla. Jakože my fakt voníme zlato. Voníme se, myjeme se, čistíme se, Utíráme si prdel. vyplachujeme se, hele. Ale... Co se týče prostě, ne, jako já zrovna jsem nad tím přemýšlel, když jsem usínal, kdy prostě mě tlačila krabice od pici do hlavy. Chápu tě. Byl jsem takový, že tyjo, mohl bych si uklidit. A Jo. jakoby byl jsem takový, že měl bych si fakt dát rituál, protože já jak uklízím, malinko odbočím od té módy, ale je to jedno, už se o tom bavíme prostě, Jasně. nebudem se tady omezovat. Tak já prostě si fakt mě musí mrdnout a já uklidím, ale že uklidím. A pak si říkám, tak, a jak dlouho mi to vydrží? No moc dlouho ne, že jo? Protože pak jdu do prdele, vyndám kufr, jenom ho otevřu, vemu si z toho věci, co chci, vemu jiný kufr, jedu zase do prdele, takhle tam mám teď 3 kufry. Mám tam Londýn, Brno a kde jsem teď byl? Teď jsem někde byl? Ne. Ne? Londýn na Brno? Ještě někde. No Amstr. Jo. Furt nejsem vybalený z Amstru. XD. Tak to už je jako šílený, ale. No dobrý, no tak já se jdu zabít. Tak fajn. Ne, ale víš, že přesně mám tam 3 rozbalený kufry prostě, ze kterých vždycky, tyjo, kde něco hledám a jsem takovej, že já jsem to v Amstru nebo v Londýně, a prostě koukám do těch jiných kufrů, je to šílený, do toho tam mám prostě, no, a mě musí mrdnout a doufám, že mi mrdne dneska, ale asi určitě nemrdne a tak. A přesně, a já tam pak mám třeba zmuchlaný prádlo prostě, který je čistý. Ale je zmuchlaný. Tohle nenávidím, když se mi stane, kurva. Tohle mám úplně celý nesnáším. gauč, mám tam takhle kopu Hate. prádla a je čistý, jenom ho musím teď už napařit, protože sice ze sušičky ho nemusíš to, ale já ho tam prostě hodím a nepověsím ho. Takže... V tomhle tom já absolutně nesnáším to oblečení na té chodbě a to je můj největší strašák vždycky, dokud to neudělám, tak jsem neuklidila. To je tady prostě, já mám tady corner, vole, u pračky. Dýma to moc nedělá, actually. Já si to dělám v pokoji. Jo, neboj. super, tak dobrý. Neboj, fakt jsem na tom úplně stejně. Tak dobrý, protože já bych řekla, že já mám mnohem čistěji spokoj než ty. Čistota a uklid je trošku ještě něco jiného, bych ráda řekla. Ale jakože já si častěji uklízím, ale já mám roztahanější bytový režim. Jo. Ty máš totiž všechny ty produkty jakoby v jednom pokoji a dělá to, vizuálně to vypadá, že jsi mnohem větší bordelářka, ale já třeba víc zabírám. Ty funguješ všude. No. Já prostě furt to mám obecně v hlavě nastavený tak, že prostě this is my space a nebudu sem tahat svoje mrtkoviny, víš. Že jako jasný, jako vím, že ty jsi xkrát přesně byla taková, že zlato, kdyby se ti něco nelíbilo, vole v obýváku, nebo no, jasný. jako, tak mi to prostě řekni. Ale já to beru fakt jako, že common space, ve kterém prostě nechci nechávat svůj bordel. Jediný co, tak prostě na tom stole nechávám třeba věci, Dobrý. ale to je fakt jediný místo. Já tady jinak jako mě tady to vůbec nevadí, když se to do nějaký doby potom vlastně vytratí. Že když to tam je třeba už jako měsíc a půl, tak už jsem taková, že no jasný. Bude se to měnit nějak, nebo třeba teďka jsou tam ty 3 krabice a už jsem fakt taková, že budeš něco dělat, jakoby? Jo, no, mohl bych, To by bylo super, to je jediný.
Jinak si tam dělej, co chceš, protože tam bydlíš, kurva. Ale právě jsem chtěla říct, že jakoby já občas prostě se roztahám, ale já jsem v jeden moment zase hrozně stáhnu a pak už zůstanu stažená jakoby zase další týden. Love. Ice. Au. To mesmerize. Ice matcha latte und dann pilates. To přesně hrálo v tom Berlíně. Fakt? I Omega. Hovno. Tohle ta písnička hrála na tom raveu v tom Berlíně, na tom eventu. Oh my god. To piče, miluju. No. A teď obecně poslouchám jakoby německý rave písničky z nějakého důvodu. Rozumím tě. Miluju. SoundCloud je teď moje největší bestie. Čankla. Takže takhle to. No a co se týče, ještě abychom se vrátili k té módě, já nevím, jak dlouho natáčíme, ale ty musíš nějak ve 3 max se zvednout a je 2:30, takže super. můžeme Máme dopovídat ještě. a to. Paráda. Takhle to. No co se týče dragu třeba, máš tam něco, co se ti jakoby, co je třeba, jak by si jako, nebudeme tady popisovat naše styly, myslím si, že když si dohledáte fotky, tak vidíte, jak to vypadá, ale máš třeba něco jako, měla jsi třeba někdy v minulosti nějaký oblíbený piece, který tě jako hodně bavil, hodně zanosila, ale že jsi fakt říkala, že jsi s něm jako cítila dobře, třeba nějakou sukni nebo boty. Jo, já jsem měl, to je třeba rok 2019, tak jsem měl jeden takový set, že jsem měl jakoby holografický harness a holografickou sukni. Vím. A k tomu jsem měl bílou padoku vždycky a modrý stín. Ne, jako v tom jsem se cítil, jako to bylo to, jak jsem chtěl vypadat. Bylo úplně super. Ale obecně, co mě na dragu třeba baví, co bych jako víc dělal, ale prostě není to absolutně populární a vždycky, když se o to pokusím, tak dostanu prostě kotel, protože to není standard, který se jakoby od dragu čeká, tak je víc streetwear do dragu. Že jakoby, oni si tomu říkají prostě mall drag, jakože, nebo Walmart drag, že prostě jakoby, že fakt jako topík a džíny, ale udělat to hrozně low waist, ale k tomu prostě wig a čepici a mít full face a podpatky třeba. I love it. A takhle jsem jednou vystupoval právě v Americe. A když jsem tam šel prostě po ulici a šel jsem na pumpu koupit pivo, ale měl jsem prostě kropík, měl jsem baggy džíny a měl jsem kšiltovku, ale byl jsem v dragu. Kamo, I felt unstoppable. Já jsem se cítil tak dobře. Já jsem se cítil tak skvěle, protože jsem byl úplně, že Betty from the streets. Prostě ještě jsem měl ty hoops. A klepaly mi ty podpatky a byl jsem takový, že hey, do y'all have a pilsner? A prostě... Do píče, Dordelánová. Jo, miluji, že je v tom světlu taky. Ne, sticking, já tady to prostě miluju, víš, že jako lidi občas jako v dragu spíš chtějí přesně mít jakoby ten glamour a jakoby pageant a já to naprosto chápu, naprosto, ježišmarja, that's what it's about, jakoby taky, ale já v tom miluju jakoby tu jednoduchost. A můj drag vždycky, já už to skoro vůbec nedělám, ale jakoby vždycky, co jsem vystupoval, tak nikdy jsem se tolik nesoustředil na looks, ale abych fakt jakoby zabavil lidi. Jo. Takže přesně, hrozně rád jsem moderoval, hrozně rád jsem moderoval různé jakoby hry a takhle. Při vystupování jsem byl prostě krejka a nějak mi bylo prdele. Takže tak, no. Já obecně tu módu jsem s tím tolik nespojoval. To je pravda, no. Ale vím, že ty, jako tvůj drag miluju strašně moc, co se týče přesně oblíkání a všeho. Prostě ty vypadáš sickening vždycky. Ale ty se ani nemusíš kurvo snažit. My jsme teď prostě natáčeli vizuály na Queendom, který už teda asi jsou jakoby nějak zveřejněný, Určitě. protože tohle už je po Jo. Queendomu. A ona prostě jí došlo třeba v 9 večer, že vole si musí ještě natočit nějaký vizuály prostě, takže jsme tady odtahali tohle studio, takže jsme ho dneska sestavovali znova. Jo, točila jsem to vyloženě tady. Jo, vyloženě tady se to točilo a ty jsi prostě vzalezla na 40 minut. A za 40 minut Borka přišla ale face done, ale jako krásný make-up, říkám, Děkuju. ty se normálně zap už, normálně tě nenávidím, to jo. Ne, fakt hustý. A do toho prostě vypadala ne, fakt, tohle jako miluju. Ty se vůbec jako, no, zero effort a prostě posereš mě. Já mám hrozně ráda, já jsem totiž zjistila, že já hrozně dobře pracuji pod tlakem a když na to mám prostě omezený čas, tak jakoby já fakt, když opravdu nic nedělám a jenom koukám na sebe a fakt jako to tam patlám a jakoby vím, jakoby v hlavě se mi jako děje přímo ta rutina, jak to má jít po sobě a jde to takhle rychle a odsejpá to, tak jsem fakt schopná polapnout byl to hezký, líbilo se mi to taky. Dobrý drag look za 45 minut. Jo, jako bez wig, jenom make-up, ale jako dokážu to. A vždycky mi přijde, že to je hezčí, než když se snažím 2 hodiny, ale takhle mi to přijde úplně se vším. Jo. Že občas jako na sebe naházím to oblečení a jsem taková, že I actually ate that shit. A potom jakoby jdu, na 2 hodiny se zavřu a hledám jakoby ten správný outfit a najdu podle mě ten nesprávný, protože jakoby už overthinkuju, už na to stavím jakoby na sebe ty destičky vole myšlenek a už je to v piči. No jasný. Ale děkuji za shoutout, děkuji. Já si to jakoby taky myslím, že jsem to docela ejtnula a co se týče dragu, tak já bych tam jenom chtěla víc třeba jakoby
jak to říct, my jsme teďka měli halloweenskou show, takže tam to úplně nešlo, ale chtěla bych tam víc házet jakoby realness. Víc jakoby třeba, já miluju celkově styling, když se řekne office siren. Já mám prostě ráda jakoby korporátní looks, já to mám ráda. No, všiml jsem si. Já mám prostě ráda jakoby v dragu být víc jako, no, korporát jakoby prostě officeová holka, šéf redaktorka, víš co, jakože to mám prostě ráda. Já bych celkově, mám ráda spojení dragu a saka. Já nevím proč. Prostě tohleto spojení já mám hrozně ráda a možná to právě udělám zítra na Queendomu, jenom jako řeším teďka after party outfit, takže jasný. Je dobrý. No, takže prostě celkově bych se chtěla víc ubírat tady s tím jakoby směrem, ale vzhledem tomu, že vím, co bude na další show a nebude to vůbec k tomu jakoby pojitelný, tak snad si někdy přijdu na své. Ale tentokrát to ještě nebude a v březnu taky ne, hele, takže... Je přesně jak jsi řekla, že ty máš ráda spojení, jakoby, že office a drag, jakoby, tak já přesně ten streetwear a drag, jakože I love it so much. Kdybych měl dát nějaký příklad, jakoby stylu dragu, který se mi fakt líbí, je to, miluji, že tady furt zapínám nějakou hudbu, já se zabiju. Nějaký to, tak Venji, kámo. Miss Venji. Jo, no. I love, protože ona se mě jakoby, přesně, víš, jak jsem furt nosil ty džínový kraťasy. Jo. Protože jsem to miloval prostě, protože to bylo přesně to, co jsem chtěl a k tomu nějaký kropík a prostě cítil jsem se úplně skvěle. A Venji právě dokáže udělat něco jako co jako street, ale udělat to hrozně fish a prostě fish market. Love her. Tak to, kdybych se musela takhle nějak stotožnit jako s nějakou queenou, tak bych asi řekla třeba Sminty Drop. Pork chop. A... Ne, asi, já chci být hrozně jakoby Violet čačky, ale do toho vlastně jakoby jsem spíš bag of chips. Protože jsem si ho kopl až do krku teď. Violet už je moc burleskní, ale řekla bych třeba ta Sminty Drop, ona byla v UK. Chápu. A nebo Gothy Candle, která teďka hnedka vypadla, jo, takže to jakoby asi není moc dobrý sign, ale jako její Instagram i to je kundu. Něco takovýhleho, ale nevím, Ariel Versace, což je Ariel Versace rozhodně ne, do piči, ale Crystal Versace je na mě už zase moc Mugler Alien. Ta je šílená, no. To už je jakoby crazy. Ta jakoby nevypadá už normálně v civilu. Ale její vlasy, to je to, co chci. Jo, to jo. Ale kámo, Vig za 30 000, takže se zap. Ona je sickening. A to je zrovna jedna queena. To bylo poprvé, co se mi jakoby stalo, že jsem někoho z Drag Race fakt sledoval předtím, než byli na Drag Race. A ona to hlavně vyhrála. Jo. Tu UK svojí. Ale že já jsem ji sledoval třeba od 17, to jsem začal dělat drag, tak prostě tam na mě někde vyskočila a sledoval jsem ji a bylo po x letech najednou, že jde do Drag Race, byl jsem takový hustý. Ona je hlavně mladší než ty ještě. To je crazy. Kámo. Je třeba 22 teď. Magor. No. Jako takhle, strašně si zase hraju s tou myšlenkou, že bych se z prdele teda zkusil přihlásit do Drag Race Italia. Fakt jako jenom sidequest, víš, a když to poseru, tak mě budou nenávidět Italové, it's fine. Co nenávidět, já bych hlavně byl první out, víš co, ale just for like the side quest. Jako, že bych fakt byl třeba v jedné epizodě Drag Race Italia, abych to miloval prostě. Ciao tutti, tutto bene, sì, ok. Va bene, no dobrý. A právě... Teď jsi měl jako Alex Konciániová, když se snaží mluvit francouzsky. Jo, ale takhle strašně Italové fakt říkají jako OK. Že to je hrozně italský akcent, že OK, tutto a posto, OK. No, takhle. No, takže tak, brzo se bude dělat casting na 4. season. Do píči. Miloval bych to. To by byl brutální sidequest, ale vůbec bych to nebral vážně, nebo jako bral. To já určitě taky asi ne, zlato, protože viděla jsi je. To neumíme nikdo v Česku tady udělat takhle. Proto tady podle mě nemáme Drag Race. Jo, I would be the pork chop, ale byl bych takový, jako I don't give a fuck. Reprezentace. Jasně. Reprezentuju špatný, ale reprezentuju. Jsem tady. Nejsme dobrý. No jako jsme, ale jako tam je to something else. No jasný. Já bych si to asi jakoby, mě by to asi mozek nedovolil, no. Já si ale myslím, že by to pro ně mohlo být interesting, že by tam měla jakoby českou queenu, která prostě mluví italsky. Ale jakoby ne perfektně, že jo, takže bych byl prostě ty vole Alexis Mateo of the season. Jo, to BAM! Jo. Portorikánky v US, jakoby. Strašně. I don't know what she said, I love her. Jo. To bych byl fakt já. I feel flawless. I love that drink. Hasta ahí. Bych byl strašně já. Bych byl eliminovaný a ta moje outside vole going do piče line by byla, že a hoj!
Ano, hele, já jdu do prda, hele. Ale v té Ty fasuješ, hele. Frér přijede z kriminálu a dostanete vy mrtky, hele. A odešel bych a ty Italky tam jenom, a já, exactly. Esato. Dobrý, takže až bude casting na Drag Race Italia, tak se mu fakt přihlásím a uvidíme. Tak jo. Ty vole, holka. Let's go. Já se prostě nudím. I need a minute. Tvé zapse džůzno. No, chtěla bys ještě něco Určitě. nakousnout o modě? Mimochodem, já jsem se strašně křupnul s kolenem, když jsem tady kopal, jak jsem se smál a co to bolí. To je to koleno, jak jsem na něj spadnul, mimochodem, furt bolí. Jo. Jej. Jako ne moc, ale... No, to bylo tak vtipný. No to vám povíme v Love Updates, když tak potom. Jo, ok. To je... Hele, jaký kousek nebo styl je něco, co tě láká a chtěl by ses tam dostat? Tak jako by kousek už jsme víceméně řekli, ale třeba jako když si řekneš jako teďka se představ si, že nikdo neexistuje a ty si můžeš nosit, co chceš. Love. A nikdo ti nikdy nic neřekne, tak co by si třeba, vím přesně, už nám popsala, že máš ráda jersey, že máš ráda comfortable wear, že prostě jsi jako hodně jakoby loungeová holka. Tady ta holka chodí do spa, ale furt. Jo. Tak je třeba něco jako, já nevím, co by ti mohlo takhle, jakoby, já bych tě ani nic jako vlastně teďka nedokázala typnout, ale stylově. No já mám fakt rád takovej ten streetwear, jakoby ne úplně že skejťák, kinda geek, to jako ne, ale prostě fakt jakoby za mě, kdy se cítím nejvíc jako já a komfortně a prostě baddie a cítím se třeba i hot, tak prostě džíny, baggy, logicky nějaký prostě širší trošku jakoby to, koukaj mi trenky, že tam je třeba přesně ten pruh, takže je to takový to, a kroplá jersey. Jak mám třeba ten topík, ten USA, tak ten tolik nenosím, protože teď takhle moc propagovat Ameriku se mi nechce, jo. Protože, no tomu USA. Ale jakoby obecně ten střih, tak třeba tohle a přesně s kšiltovkou dozadu, tak já se cítím úplně, že jako ještě mi dej prostě cigu do ruky a no one can tell me shit. V tom se cítím prostě hrozně komfortně, že právě jakoby, já si myslím, že hodně odbočuju od spoustu lidí, hlavně třeba v Praze a takhle, že oni se chtějí oblíkat spíš jako přesně jako put together a jako... No evropsky. Evropsky prostě, no. A mně fakt se líbí takový to, že Messi, vole, jedeme do drive-thru, prostě nevím, I love this. A možná mě v tom influencela prostě ta Amerika. A, jako, a jestli teď někdo budete mít, vole, keci, tak byl jsem tam 2 léta, takže prostě nějakým způsobem mě to ovlivnilo. A myslím si, že tímhle, že prostě do té doby jsem nějak přesně bojoval s tím, co se mi jakoby líbí, ale teď vím, co se mi líbí. Jo, no na to se právě ptám, jestli jakoby máš plánu třeba ještě rozvíjet nějaký jiný, jakoby nebo víc osobně ten svůj jakoby styl. Mohl bych, protože hlavně, jak jsem tady už zmiňoval, tak já hlavně začínám mít zase jiskru do života a chtěl by jsem je konečně. Protože posledních pár měsíců jsem rád byl, že dýchám, vole, ale teď jsem fakt na sobě cítím, že mi je líp a líp. No, od září seš v pohodě už. Jo, takže... takže... Já si myslím, že oni to vidějí hlavně taky jako... Já doufám. Ne, fakt mě mega líp a úplně konečně mám radost z věcí a prostě dobrý. Takže pojďme to nějak dál rozvíjet. No a co ty, jako tak ty si myslím, že jsi rozvinutá jak vole to. Ne, já jsem fakt jako salát. Já fakt jakoby už jsem v pohodě. Já si myslím, že mám hlavně jakoby víc cest, kudy jakoby vždycky si popojdu jakoby a já jsem asi v tomhle tom v pohodě. Asi bych určitě potřebovala víc ještě nějak dostat do podvědomí jakoby ten... ty saka a takhle a jako široký kalhoty a chtěla bych nosit víc heels, jakoby na den, jakoby sometimes, ale ne jako heels jako na drag, ale prostě nějaký jako, no teď mi právě přišly jedny a ty jsou hrozně jako na daily wear, nebo jako we will see. To je jedno, ale víc bych chtěla být asi možná elegantnější, ale já zase potřebuji vždycky tu eleganci něčím trošku schodit, což jsou většinou pro mě ty tenisky. Že mám prostě sako, baggy jeans a tenisky. Třeba to bych potřebovala víc a ten layering bych potřebovala trošičku víc jakoby promakat, ale jinak si myslím, že jsem jako v pohodě. Já jsem docela poslední dobou taky jakoby víc se vsunula jako do té komfortní holky, ale já si myslím, že už to mám od minulého podzimu, kdy jsem prostě našla na Asosu, jmenovalo se to nějak jako heavy, oversized, prostě mám asi 7 mikin, všechny jsou stejný, ale mám jich v 7 barvách. Mám hnědou, béžovou, 3 šedý, černou a mám je buď z kaput... S kapustou.
se zabiju. Buď je mám s kapucou nebo bez ní. Tak. A právě od té doby mi přijde, že jsem mnohem víc začala jakoby nosit i jako takový, že jsem komfortnější, než jsem bývala dřív třeba. Že jako dřív jsem to hrotila určitě víc. Jo, jako, to že jo. Teď jsem už taková odlehčenější, ale zároveň to má podle mě víc smysl. Já miluju, když máš na sobě cokoliv baggy, protože mně přijde, že tomu se dřív vyhýbala jak čert kříži prostě, ale teď fakt jako, mně se hrozně líbí, jak jsi sama řekla, že se na začátku, že se hodně jakoby vyvíjíš, jakoby, že sleduješ prostě, co je trendy a takhle, tak fakt to vidím, jakoby fakt na tobě vidím i tvůj osobní jakoby změnu stylu za ty roky, že třeba dřív ty jsi byla prostě, že vole, kalhoty a rolák prostě uplej, víš, a jako hodně tohle a jako to a teď přesně nebojíš se, že dřív by ses nebrala moc baggy věci, že právě jsi nechtěla vypadat jak pytel brambor nebo něco. Jo, přesně. Ale teď si to bereš a vypadá to super. A já to miluju, že jsi taková fakt jako Adaptativní. Tak. Jo, jako takhle, černý rolák a černý kalhoty je něco, co ve mně prostě je jakoby zakořeněný kvůli hlavně pracovním věcem a přijde mi, že na 1000% jsem za poslední rok začala nosit hodně barvy. Že já jsem fakt, ale děcka dřív nosila jenom černou, ale když myslím jenom černou, tak já jsem jako za týden neměla nic barevného, jako ani trenky. Jako nic, vůbec nic. A teďka opravdu jako je pro mě šokem, že jako v roce 25 tady sedím celá v modrém. To je crazy na mě. To je úplně crazy. I love it. Jo, jsem strašně rád, protože prostě si unlockla úplně novou sféru. Právě. A myslím si, že na to za to trošičku můžou, právě jak jsem zmiňovala ty vlasy, tak to je ještě, že to musím kombit teďka s těma vlasama, že jo, to je jako fajn. Ale je to jako fun, že jako, ale furt černý outfit in my eyes je prostě jedna z nejelegantnějších věcí, co si můžete vzít. Prostě na černý outfit vám nikdy nikdo nic neřekne. Nikdy. Krom toho, jestli jdete na white toga party, tak to bude asi divný, ale jakoby, když jdete na rande, celočerný outfit je super. Když jdete s kamarádama na bowling, celočerný outfit je super. Vypadá to elegantně, vypadá to dobře, a jakoby je to neutrální. A jsi skinny. Tak. To je jediný, co... Jo, to bych třeba chtěla víc. Chtěla bych si víc pořídit bílý topy. Mně se na mě třeba líbila, když jsme byli právě na tom Mykonosu a já jsem měla, jak jsme byli na té večeři. No. Tak jak jsem byla celá v bílém, tak jsem se cítila hrozně jako... Jo, hezky, I love it. úplně etericky, úplně říkám, jo, dobrý, to bude tohle vlastně docela nice. A jakoby, hele, mě už je 27, mě táhne na 28, já už nebudu kurva řešit, že v bílý se širší, já už to nebudu řešit, prostě já chci jít v bílý, jsem tlustá, víme to všechny, je to v pohodě. Hlavně mně to přijde jako taková docela píčovina, že jako jo. No, ono to opticky vypadá jinak, když jsi v černý. Dobrý, ale jako není to drastický, jako víš, jako nezubneš 10 kilo tím, že si vemeš černou. No to ne. Že právě mi přijde, že to lidi hrozně řeší a jsem takový, že prostě... No podbradek mám i v modrý. Tak. Jo, dobrý. Takže jsem jak želva. Nic. Do píči. Takže třeba jako světlejší barvy, klidně i vzory, ale já moc vzory, to ještě počkáme, to je moc starý. Glamour. Jakoby, když má někdo třeba jakoby kostičkovanou košili, tak mi to přijde jako starý. Že jsou jako ty lidi takový... Chápu. Jako ale starý blbě. No já obecně jsem vždycky bojoval s košilema. Ale poslední dobou jako už se dokážu vidět v košili a jakoby líbí se mi to. Záleží, jak to třeba nastyluju nebo takhle. Hlavně třeba, co jsem objevil tohle léto, co jsem právě dělal a miloval jsem to, že jsem si vzal jakoby bílý tílko a přesto košili a ty jsi mi ukázala fígl jak zmrt, za který ti budu na dosmrti vděčnej. Že prostě já miluji, jako když to vypadá jako, že to tak jako vlaje, ne? Že prostě máš to otevřený, ale jakoby nevisí to tady fotobalková, tak si ty dolní dva čudlíky zapni za zády. A já byl, že hold on. No mega to vypadá dobře, že jo? Je to takový hrozně, že jsi jako on the go, prostě tu košili máš, takže ti tak, no super. No, je to iced matcha latte prostě a přicházíš ten chodník a jsi taková, že? Jo, hrozně jakože hrozně vleješ a jsi on, někam jdeš prostě. Runway nosí Pradu. Cože? Ďábel nosí Pradu. Prada mele mámu. Máma mele Emu, hele! To bude hrozný zvuk. Jo, to, no. Pardon. Je to tam fakt jako graf šílený tam je, no. Graf? Grafík. To. No já si myslím, že jsme si to řekli. Že jsme si to pověděli tak, jak to je. A nemám ráda vestičky. A cardigany jsou ugly. Jo, chápu. Thank you.
Prostě jak má poslední minuty. A tohle. A prostě otevřený svetr, kterým se musí zapínat blbost. Bolerka taky nemám ráda a nemám ráda ještě jakoby, když máš fakt jako flat shoes. Jakože holky mají třeba balerínky. Tak to mi přijde ugly. Ugly. To záleží jaký, ale ugly. Já kdybych měl říct něco, co nenávidím na módě, nebo jako něco, co fakt jako nedávám. Lidi. Obecně, no. Jakože všichni, prostě pojďme chodit všichni nahatý, dík. Ne, nevím, jako určitě mám něco, co když vidím, tak je to za mě strašný ik. No. Ale... No ne, že nenávidíš, ale jsi taková, že... No... Pojď. No tak, ale to snad si myslím, že kurva všichni se mnou budou souhlasit. Takový ty Nike Fleece, vole, ty sety teplákový, jak to nosí ty vyloženě bastardi. Třeba v UK to nosí a do toho nejlépe mají třeba roušku, nebo mají vole... No, tyhle přesně, nebo takovou tu mikinu, co se zapíná, až sem domů vidět jenom oči a má to takový debilní print, vypadáte jak skurvený trotlové a je mi to úplně jedno, protože jste hrozný lidi z 90% času. Vyloženě. Takže I will tell you how it is. Vypadáš jak fakt, fakt nikdo tě nebere vážně, fakt nejseš drsňák. Jo, tak když už jsme teda u tady z toho a jdeme takhle na osobní rovině, tak já fakt nenávidím North Face bundy. Chápu. Vždycky je to kunda. Promiň, je to jak to je. Nebo já jsem měla aspoň vždycky prostě jako účast na nějaký akci, kde prostě Borka měla North Face, žvejkala a byla hnedka, že ty vole, Nikola Procházková. No Nikola Procházková nosí North Face bundu prostě. Těžce. Jestli máte North Face bundu a máte mě rádi, já vás mám ráda zpátky, prosím vás. Jestli jste takhle na osobní rovině ty vole citlivý, tak prostě špatný podcast, sorry. Ale jakoby, jo, jenom prostě asociace. My jednou to uděláme prostě. Já tě donutím. A bude to v tvojí režii. Já to udělám tak, aby ti chtělo to udělat. Tak jo, dobře, beru. Hele, do mody se mi taky nechtělo, ve finále mi to mega bavilo. No, právě. To zvládneme. To bude dobrý. Příště dáme Zodiac Signs. Jo, tak to zase pozor. To se fakt zápno. To bych jako zrušil ten účet. Jo, ale chápu. Ne, to fakt ne, ale oni by chtěli, ale teď to je jedno. No, tak. A ona o tom nic neví. Já jenom vím, já jsem pozérka v tom. V tomhle jsem pozérka. Miluju tě. Já občas taky, já jenom vím CCA, jakože, že nějaký signs jsou jako crazy, vím, že já jsem blíženec a že mě za to lidi nenávidí a to je tak asi celý. To už jsi nějak zvykla, jakoby obecně, no. To byl největší šok, když jsem se přistěhoval do Prahy, já jsem do té doby to bral, že jako blíženec, že fajn znamení, že jsi sociální. Ne, lidem v Praze vadí všechno. No jasný, no ne, asi, pojďte do píči. Jo, vykousněte si kurvu a kousněte se nechat žralokem. Co to bylo? Vajíčko zákle. Aha, love her. That's the... Tak jo, dáme informativní okénko na závěr tady toho dnešního posezení. Můžeme, určitě. Tak jo, hele, tak pojď na to, hele. No, dnešní epizoda byla stejná na Hero Hero i na YouTube, jenom na Hero Hero teda byla o něco dřív, protože pár z vás už se ozývalo, že na Hero dáváme možná fakt jako víc věcí. Hele, prostě my si myslíme, že to fakt děláme férově, ale zároveň tohle je zrovna téma, kde nemáme důvod něco dávat za pejbránu, takže na Hero to máte normálně dřív o 3 dny, to se nic nemění, ale je to jakoby stejný. Takže abyste i lidi z YouTube a ze Spotify se cítili, že na vás taky myslíme na vás, nemáme zapotřebí furt všechno dávat za pejbránu, jenom prostě nějaký témata se tam fakt hodí, no. No, já si hlavně myslím, že prostě je to úplně jako čistě naše věc, jakoby. Jo, jako já jsem chápal, že ten člověk, mě napsala jedna slečna normálně na lip Instagram a tam jsem normálně odpověděl jsem fakt slohovkou, protože mě to jakoby nastralo. A napsala mi, že jako, what do you mean, že zase jakoby jsme skipli YouTube a Spotify a že je to fakt nehezký od nás. A použila slovo nehezký a byl jsem takový, jo, tak hold the fuck on. Byl jsem takový, takže my jsme obecně vynechali epizodu, protože prostě se pomrdala technika a tu nepovedenou, kde máš 3 hodiny zvuk z kamery, který je odporný, tak jsme dali na Hero, protože abychom aspoň něco tam dali, když si to ty lidi platí prostě, protože tam cítíme fakt tu guilt, že prostě já, když si za něco platím, tak to chci mít. A chceš prostě, ono jako to se musí lišit, protože je to prostě delicious. A je to jako prostě za tou pejbránou a ty lidi si zaplatili, aby viděli něco, co vy ne. Tak. A jestli jste mad about it, tak prostě si zaplaťte Hero, jako a teď to nemyslím, ne, fuck them, a in this case, pardon, ale fuck them, ne, to jsem řekla moc ošklivě, ale já už jsem z tohle nasrana, protože prostě Hero musí být jiný a musí toho být víc, that's the point of Hero Hero.
Jakoby a prostě, jo. Tak Tam jo, nestačí, že to bude o 3 dny dřív, že jo? To mě prostě ty lidi si počkají, když ne, tak. Ne, asi. Ale asi. tam opravdu musí být nejenom, že někdy, třeba tady ta epizoda, jak říkáme, je stejná, někdy tam dáváme Hero část, která někdy může mít 20 minut, někdy má vole 40 minut Jo, navíc. přesně tak. A občas tam dáme vyloženě exkluzivní epizodu. Ale to, Jo. co se stalo tady ten fuck up teďkonc, tak to nebyla exkluzivní epizoda, to bylo, že bylo to funny, ale zvuk byl na kurvu, ale chtěli jsme to dát jako bonusový content, takže my jsme to ani neklasifikovali jako díl. Že máme 41 dětství, tam to vyšlo, teda na Hero, ale tohle je 42. Nebo teď byla 42, co jsme to teď měli? Story Times. Že tohle je 43. Že jakoby jsme to ani neklasifikovali jako díl, takže se prostě omlouváme, ale jak říkáme, jako ten obsah se prostě trošku lišit musí, přesně. aby to bylo opravdu fair pro ty lidi, co si za to platí, protože prostě si za to zaplatili. A jakoby obecně vůči vám cítíme i pro lidi na YouTube, i na Spotify takovou tu zodpovědnost a věřte nám, že nás to extrémně sralo, že ten týden nevyjde prostě epizoda a mrzelo nás to, jenom prostě fakt jsme se snažili. Opravdu jsme se snažili, natáčeli jsme do 4 do rána a pak jsme zjistili, že to je na píču a prostě bylo to hrozný, ale we are so back, máme dokonce už i ty ramena a myslím si, že teď už se zase blízká na lepší časy, hlavně pro posluchače na YouTube a na Spotify. Přesně tak. Takže děkujeme za trpělivost a věříme, že dál tady budete mít content nabombený, jak stejně, hele. Jo, já jsem se teďka nechtěla rozohnit kvůli tomu, abych vás nasral, nebo jste si řekli, že ta se neumí chovat, ale mě jde prostě o to, že jako vždycky mě v hlavě potom utknete jeden komentář a prostě chtěla jsem jenom klarifikovat, že prostě kdyby už teda jako došlo na lámání chleba, tohle je náš projekt. Vy to sledujete, my jsme za to nadšený, my vás milujeme, protože jsme tím vytvořili brutál věc. Já tomu nerozumím doteď prostě upřímně. No. Dneska jsme si to říkali, než jsme začali natáčet, že jako to je crazy, že jsme to měli poprvé prostě připojený na telefonech, kdy prostě se tady úplně rozvážně, že bylo jako oh my god, to je prostě tak sickening a já jo, it is because of you a já nechci být právě na vás met, ale nechám si srát na hlavu. Teď jo. A tak Ježišmarja, vy víte, s kým máte tu čest. Exactly. A jestliže vy na nás budete kousat, my si někdy kousneme zpátky, and it's okay. Jo, to je jakoby já fakt jakoby vemu tak nůž a naporcuju, hele. Ne, takže jenom takový prostě vysvětlení, proč to takhle bylo. Yes. Dál pokračujeme dál, normálně každý týden na YouTube a Spotify a o 3 dny dřív na Hero, kde teda někdy máte i delší ty epizody, ta je teda stejná. A odkaz, když tak máte na Hero pod YouTube videem. Jo, je tam. Vietnam. No, Vietnam. Xin chào. Takže tak, asi sledujte nás na Instagramech, Fatal Vanity, Dima Arrest a sledujte náš společný Instagram Lid. Já už jsem unavený. Ne. Ukažte mi klid. Klid podcast. Ale ne klid. Klid. Libpodcast.cz, náš Instagram společný, kde vám dáváme vidět taky tady ty technické věci, když se něco pomrdá a tak. Máme vás moc rádi, mějte se krásně. Skládejte básně. Poslouchali jste podcast Lib.